Dobrá. Děkujem. Tak, já vás zdravím na livestreamu NHL alias Football Manager skrytě číslo 15. Dneska vlastně nás tady čeká poslední písmenko slevového kódu, takže dneska to uzavřeme 8. písmenkem a důležitá informace, ten stream Martine, vítej v SL Army, a ten kód bude nejspíš platný ve čtvrtek. Ještě potom budu informovat na Instagramu, jak to nastavím, jak to přesně bude vypadat, ale ve čtvrtek byste měli ten kód uplatnit a měl by to být sfinalizovaný. Tak. Zdravím vás všechny, zdravím Karla, Filipa, Honzu, Remyho, Honzu Nováka, Lukáše Píšu, Jacoba, Bezdu, Petra, Jardu a tak dále, všichni, co ještě budete chodit. Doufám, že se máte fajn na to, že je pondělí. Dneska vlastně, asi většina víte, tak nemám vůbec žádný NHL tip, což je vlastně poprvé od této sezóny, kdy nemám vůbec nic vybraného. Tak jsem se rozhodl, že uděláme aspoň, nebo s čistým štítem, když nemáme žádný prematch tip, tak si uděláme live. Vlastně od jedný dávají Washington proti Anaheimu. Hodně zajímavý, nevyspytatelný zápas, ačkoliv je tam Washington za velkýho favorita. Uvidíme, jak to nakonec bude. To nás dneska čeká zhruba za hodinku. Teďka si dáme hodinku začátek třetí sezóny Baník Ostrava. A jdeme asi na to. Tady já si to ještě trošku upravím. Peťo, čau. Johnny Valdo, vítej, kam, ahoj. Zdeničko, zdravím tě. Rovnou napište, jaký máte tipy. Když já jsem nic nevybral, tak aspoň co dneska máte vy, tak se tady poraďte nebo ukažte mi, co jedete vy, když já jsem nebyl schopný tam nic vybrat. Jak dlouho sázím? Hele, sázím od 14, ale nikomu to nedoporučuju, sázejte od 18, ale já už jsem ve 14 byl veliký, jako jsem teďka. Takže jsem s tím neměl žádný problém, sport jsem sledoval od mala a začal jsem ve 14 tenkrát na, šli jsme v odpoledce, ještě na základní škole, no. No, já jsem offline udělal jeden zápas, což byla Evropská liga, tu jsem vyhrál 4-0, to je první předkolo s nějakýma salátama z Litvy. A teďka jsem dal na prodej všechny hráče, s kterýma nepočítám, protože jsme se tady minule ukazovali, že ten kádr je fakt až moc široký. Tady máme 11, tady máme 7 náhradníků, pak OK, pak pár lidí na tribunu a podívejte se, kolik jich tady je. Tady jsem dal na prodej Petra Jeráčka, Tomáše Smolu, Martina Šindeláře, Holzer, ten furt jedná s kým to, s Redingem, myslím, přišla ta nabídka. Jeráska jsem dal na prodej Kuzmanoviče a Vukadinoviče. Jo. Teď nás čeká teda druhý kolo vlastně Fortuna ligy. Takový mini derbíčko s Olomoucí. Tady nevím, proč se udělal spam, Martina, zobrazím ti zprávu. Přeji pěkný večer, zase dělám úkoly, tak snad mi to trochu zpříjemníš a třeba si i něco přivydělám ke studentskému životu. No, já jsem vám dal na anketu na Instagram, my si uděláme dneska i 14. stream v řadě v zisku, což pro mě je to úplně neuvěřitelná série, který si strašně vážím.
Není to vůbec jednoduchý. Vemte si, že za každý ten stream dám prostě, já nevím, 2 až třeba 6, 2 až 8 typů, fakt jako malý množství. A to je prostě, furt je to jakoby na náhodu, sázíš jeden zápas, většinou tady jdem 2/3 třeba. A pro mě ta série jako 13 v řadě v zisku je fantastická, takže doufám, že jste spokojení i vy, že jste s tím spokojení. Lepší už to asi nebude. Na Vukadinoviče nechci hostovat, prostě potřebujeme všechno prodat. Potřebujeme trošku uvolnit ty platy. Zdravím krále, ahoj. Washington 1, Arizona 1, Washington, Washington, Arizona. Hele, Arizona LA Under, to bylo jediné, co jsem jako taky přemýšlel. Jenže já už jedu spíš ty Under 6, kde máš ještě tu variantu, že budeš mít void, když padne 6 gólů. A tam byl kurz okolo nějakých 1,53. Za mě prostě úplně o ničem, nemělo to hodnotu, i když si myslím, že Under bude, tak sorry za takový kurz, to nemá smysl. Jo? Nemůžete, i když prostě tomu typu věříš, musíš se fakt furt dívat tomu kurzu. Je to strašně důležité, jestli se ti to vyplatí, nevyplatí. Takže za mě na under strašně malý kurzy. 5,5. Tam to bylo, taky snad byl furt na over 5,5 větší kurz než under 5,5. Takže i under 5,5 nebyl nic moc kurz a tím pádem jsem to prostě skipnul. Tome, zdravím tě. Líbí se mi Washington 7 a víc v zápase, co myslíš? Hele, za mě ty pondělky jsou tak nevyspytatelné. Hele, možná je chyba, že streamujeme v pondělí. Víte, že ty pondělky mi vždycky hrubě nejdou, co se týče NHL. Že pak to vždycky otáčíme. A aby jsme si teda tady dneska neskazili tu sérii, no, 13 v řadě, byla by to škoda. Ale tak, ať se daří dneska. Musel jsem si dát dneska Red Bulla, protože poslední asi 3 dny jsem vůbec nemohl spát, nevím, či jsou nějaký úplňky nebo něco, ale jsem docela vyšťavený. Navíc dneska jsem vstával už někdy v 8 hodin, vlastně jel jsem ráno na kérku. A je to nějaký nový Red Bull, zimní ovocný punč. Tak uvidíme, co to umí. Tak, na zápas přijde spoustu diváků. Kurzy 2,50 na mě na Baníček, 2,63 Olomouc. No, Olomouc nejdřív fakt skvěle posilovala, teďka mi přijde, že docela stagnuje, takže tenhle rok už nečekám, že bude až tak silná a měli bychom ji doma porazit. I když budeme lehce unavený, protože jsme před 3 dny hráli tu Evropskou ligu, Olomouc měl volno, ale už máme široký kádr a musíme to zvládnout. Martin Hašek, největší zbraň Sigmy, to je jasný. Jo, a Šindeláře prodávám do Brna. Super, na to, že ten Fred má hodnotu kolik? 2,5 mega. Jsem rád, že vůbec o něj byl zájem. Hele, já vám fakt neřeknu nic jako názor na Milane, vítej v SL Army. Vítej, vítej. Neřeknu vám nic na Washington 1, Arizona 1, protože víte, že to nemám. Jako, tak asi s tím nějakým, z nějakého důvodu s tím nesouhlasím. Jo? A mám prostě k tomu nějaký důvody. No. Ale stejně tak mám důvody k tomu, proč nedat ani tu dvojku. Prostě jsem nevybral nic. Dneska si to fakt užiju až live a jsem zvědavý, co nás čeká. Na jednu stranu trošku budu jakoby klidnější, že vlastně tam nemám ten prematch typ, protože většinou tady vždycky na Steamu tlačím nějaký prematch typ, musím ovládat emoce, protože vy ho nevíte,
a tak, že jo, a my tady jedeme spolu ty live, i když já mám furt v podvědomí ten premač, furt si chci pracovat i s tím premač typem, nějaký pojišťování a tak, musím to tady různě kamuflovat a tak. Martine, vítej v SL Army. Dobře se to rozrůstá. Sparta prohrála ve Zlíně, no nekecej. Adam Hložek snižoval, ale už s nimi si víc neudělali. Slavia vyhrála a Plzeň ztratila. No, takže teď je druhý Brno, třetí Dukla. Zajímavý start. No, jdeme vyhrát, ať jsme první. No a jaký jste měli víkend? Co jste sázeli? Asi tam bylo maximálně repre či turnaj mistrů. Tak jestli jste na té repre něco vymysleli. Já tam udělal málo tipů. Už přece jenom většina těch týmů postoupilo a nemůžu to jakoby klientům posílat, když u většiny jsem čekal fakt jako na sestavy, víš, že prostě hodinu před. Někdo to sice oznámil dopředu, že bude hrát ten a ten, ale jinak to moc Adriana Chris, taky vítej. Jinak to moc zjišťovat nešlo. Dneska jsme měli jenom vlastně Španělsko ve VIP, prostě jako tutovku, kde už teda máme, nevím, 18, 19, možná už 20. typ v řadě, takže VIPčka mají teď taky super fazonku. Španělsko se sekalo asi 5-0 z Tanču a spol. A to hráli taky jako v rezervě. Ovečkin 2 a víc gólů, kempný bod v kurzu 2,3 a keps 2, jo to by asi keps 2 góly v první třetině. Jinak co říkáte na novou grafiku, přátelé? Ještě vám ukážu. Mám teda zatím takhle ty dvě scény, jo, tady vidíte líp ten chat samozřejmě a na manažera je to takhle trošku zmenšený. Hele, já vůbec nevím, co je s tím holcerem. Ten už jedná takovou dobu. Já jsem za tu dobu udělal milion nabídek, koho za něj koupím. A on to asi odmítl. Já jsem to musel přehlídnout. Tady není, že s někým jedná. Protože Jovoviče odmítám už po druhý a ten mi řekne, že už na to kašle, že když to jsem to zase zrušil. Kurva, to jsem dal ještě ne. No to je jedno. Myslím, že do NHL usnu. Každopádně ten stream takhle vypadá fakt dobře. Děkuji, Zdeníčko, a předem ti přeju hezký sny a dobrou noc. Vzájemný zápasy. S Olomoucí jsem čtyřikrát vyhrál, jednou prohrál, žádná remíza. A trénuje je František Straka. Tak jdeme do nich. Heča ten je jasný. Pošetřil jsem za Hustela, takže ho vrátím na pravý back. Pošetřil jsem taky Stronatyho. Tak dáme volno teďka plechatým. Budeme prostě střídat tři stopery. Kulhánek tam byl zraněný Manžek, ale už by měl být ready. Jo, Manžek už je fit, tak ho tam taky dáme. Na bojovního záložníka. A chtěl jsem tam vrátit teda toho Kulhánka na střídačku, ale místo koho? Nic, nechám ho tam asi. Tak, co dál? Střední záloha Filip Kaloč. Tam to prostřídáme, i když má mega form. Podívejte se, má hodnocení 8,58. Dva zápasy, dva góly. Mega forma, ale pošetříme ho. Dáme tam asi Filipa Panáka. Na dynamickýho. Levý křídlo Denis Granečný. Necháme pravý křídlo Ondra Mihály, půlka Piuliš, útok. Necháme, dáme to na
pozitivní. A jdem do zápasu. Grafika super, klobouk dolů. Děkujeme, respekt. Ahoj, co říkáš na konec kotelíka? Slavil jsem, bouřil jsem, hřval jsem, odpálil jsem světlici, radoval jsem se, ty vole. To, co tady, proti čemu protestujeme, dělali jsme takových věcí, aby se to stalo, tak konečně přišla ta odměna po těch letech, po těch bojkotech a všech věcech, co jsme prostě museli jako fanoušci udělat proti tomu, aby se to stalo. Je to příspěvek, který má nejvíc lajků na Spartě, což o něčem svědčí, takže se na tím to konečně došlo a potáhne prostě co nejdál od Sparty. Vymotivujem to a jdem do nich. Nevím, proč mi přijde se dneska nějak trhá obraz. Jsem zapomněl ten počítač restartovat, no. Nevím, jestli se to bude trhat i vám, ale tak to přežijete. Není to žádná FIFA, je to malý manažer. Johnny Valda, přišlo mi 9 tipů na Premier League, na e-shopu píše, že přijde 15, přijde ještě něco nebo má teď fotbal pauzu? Hele, teďka byla právě repre pauza, takže se Premier League nehrála. Pozor, prohráváme 1-0. A Premier League zase bude tenhle ten víkend, takže tipy budu odesílat asi klasicky nějak ze čtvrtka na pátek. Takže ti vlastně dojde zbytek. Bo měl by to být zbytek, nikdy nevíme, kolik bude těch tipů. Yes, 1-1, rychlá reakce. Nevíme, kolik těch typů bude, ale já myslím, že by to, když jich minule bylo 9, což bylo fakt jakože dost, tak 6 bych mohlo být. I když po té repre pauze jsem vždycky trošku opatrnější, ale šest typů by mělo být. Nemám vsazeno Matyáši. Dnes je to 9. písmenko, 8. 8. Peťo a 8. a poslední. Ej, fakt se to divně seká. Tak kdyby to nestíhaly ramky, když je teďka mám úplně nový a ještě vylepšený. Tyčka, ale jsme měli kliku. No, za 6 minut jsme to viděli poměrně dost. Jinak pojďte nám dát lajkos, jestli chcete zase za 3/4 hoďky ty live tipy free. Takže dneska myslím, že bude méně lidí, tím, že je pondělí, tak nedáme 100 lajků, ale 80, tak tam těch 80 postupně házejte. A pak vám odemknu live tipy. Tak už je úterý přeci, tak zrádné pondělí nás nečeká. No myšleno tak, že vždycky ty pondělní typy ví, že vždycky balíček začal jakože špatně a pak vždycky byly zelený obraty. Trefil jsem za kilo kurz 18 na fotbale. No, jak to, jsi mi to neposlal do videa. Zítra vyjde další video. Hezky zahustel z voleje. To by nechytil ani David Copperfield, no to asi ne. To si nechám teda replay, ukaž to ještě jednou. To bylo rovnou z centru takhle. Boom. Jak to, že to nemáme ve videu, nebo je to teďka nějaká nová trefa? Případně jestli jo, jestli je to ještě z dneška, tak to pošli. A to máme příští týden v SL týdnu. Video vyjde zítra, videomaker dneska neměl moc čas, takže zítra na to vletí a já mám sice večer nějaký schůzky, ale snad to nějak tam stihneme nahrát.
Já sazel na tenis, krásný kurz na Tsitsipase 2,2, tak jsem ho tam poslal za 50 tisíc. Má neskutečnou formu a dost jsem mu věřil. Tak to gratuluju. Kdo by to byl řekl, viď? Před pár rokama, že Tsitsipas vyhraje turnaj mistrů a že udělá takovýhle. Jako on to byl talent, ale až tak, víš, že se dostane úplně, dá se říct, takhle na vrchol. Já jsem sledoval spíš hodně toho Nadala, mýho, a i přesto, že měl snad 4 body, tak nakonec nepostoupil. Čau, Luke, Sparta, co říkáš na Kotelíka? Myslíš si, že Rosa má na tu pozici? Ale určitě lepší než Kotalík, protože Rosický je prostě ve fotbale odmala. Kotalík to je jenom, se přiživuje na tom, že jeho brácha hrál hokej v NHL nebo kde a neměl s fotbalem nikdy nic společného. Úplně prostě mimo veškerý smlouvy, co dělal a tak. Já myslím, že Rosa tom úplně někde jinde, úplně jiný level. Navíc má prostě jméno po Evropě, když bude prostě jezdit na jednání a tak, tak to je prostě jméno. Kotalíka nikdo nezná. A taky to tak pak dopadalo. Tak jdeme do druhé půle, zatím vedeme 2-1, ale je to ještě hodně, hodně, hodně ošemetný. Já jsem dal našu repre po poločase s Chorvatskom otoč, takže easy win. Takže naopak, nedal si vaší repre, dal si proti ní. No, Slováci vedli 1-0, pak prohráli kolik? 2-1 nebo 3-1? Grafika top, hezký barvy, ta zlatá se k té černý parádně hodí. Děkuji, Honzo. Tak já jsem chtěl, aby to ladilo s naším logem a vůbec černá a zlatá je prostě původní nebo prostě barva SL. A do toho jsem to chtěl udělat, že by ten stream mohl v tom vypadat dobře. Jinak máte tady teda už tu možnost těch donatů, je to vlastně dole, že jo, hned v popisku máte vždycky od streamu ten odkaz. Takže kdo pak bude chtít, nebo kdo chtěl, ty, co jste mi o to furt psali, tak jsem vás po, nevím, 3 letech, co jste s tím do mě hučeli, vyslech. A kdo bude mít to nutkání, že potřebuje něco, že se mám něco vyhrál tady a chce z toho dát nějaký podíl, aby se mu dařilo dál, kdo věří na tuhle tu karmu, tak už máte tu možnost, je to tady zaplý. Nastavoval jsem to takovou dobu, že jsem mi dostal takovouhle hlavu, takže doufám, že to teda k něčemu bude. Nedělal jsem to úplně zbytečně. A snad je to tak nějak už nastavený, no, že by ten stream takhle mohl fungovat. Grafika, ty scény, všechno nějak udělaný. Tak uvidíme. Já tady prostřídám. Roman Polom nemám moc hodnocení. A jelikož furt je to jenom ogo, tak já to zkusím vystužit plechatým. Vystřídám taky Denise Granečního za Erika Jirku, ten ještě nehrál, nová posila. A třetí střídání, dáme tam naší formu Filipa Kaloče. Ještě nastavíme pozice. Křídlo. Střední záložník do útoku. A plechatý střední obránce. Tady to pak, tyva, ještě roh. Pak to musíme stáhnout na trošku defenzivní. Kolik už bylo písmenek a znamená to, co stream? Znamená to, co stream to písmenko. Přesně tak.
8 streamů, 8 písmenek a dohromady to dá slevovej kód. Uvidím teda, jestli půjde nastavit 100% sleva, což nevím, prostě jestli to e-shop dovolí, pokud ne, tak dáme prostě 90%. Budu ještě vymýšlet se sekretářkou, jak to uděláme, na co to uděláme a tak dále. Budeme vás prostě o tom informovat a vedem 3-1, protože Ondřej Mihálik potvrzuje megaformu. Tohle byl se super přestup. Zatímco jsem utratil za, protože většina hráčů fakt mám jako zadarmo nebo na hostování, ale za dva hráče jsem utratil dost a to je Juliš a to je přes 50 gólů za dvě sezóny a Mihálik zatím tři zápasy nebo kolik a jede teda jako pán. Stáhneme to, dáme soustředěnost a snad už to dohrajem. Vypadá to dobře, budeš zkoušet i to zpoždění nebo ty typy budeš psát, jak jsi říkal o víkendu. Hele, zkusím to dneska psát, když si vzpomenu, tak budu prostě ten live tip vám řeknu, jak tady do mikrofonu, tak ho i prostě napíšu a uvidíme. Se zpožděním už nemám co víc udělat, prostě fakt je to nastavený na nulu, kontroloval jsem to všude, všechno je, všechen delay je prostě na nulu. Už je to prostě jenom otázka O2 a jelikož od O2 mám sice super download, ale prostě upload je špatný a ten je důležitý na streamy a vyšší prostě nenabízej, tak s tím víc udělat nejde. Posuň to na křídlo, pojď, to je ono. Stream se hrozně posunul, fakt výborný. Děkuju, jsem rád, že se vám to líbí. A zase to snad bude tady pro vás o něco příjemnější. Zdravím vás všechny ještě, co jste přišli. Čau, čau. Měl jsem, že Španělsko dá v obou poločase gól a docela jsem se potil. Jo, oni až ve druhé půli tam to nějak trvalo, viď? Já trefil handicap 2,5 na Anglii, 4 rohy Ukrajina, neprohra Bulharsko a druhý za dost výhra live 62. Ty už jsem v tom nějak úplně zamotaný. Musíš tam dělat interpunkci, Viktore, protože se v tom těžce nevyznám teda. Každopádně, jestli se ti dařilo, tak jsem rád. Výborně heča. To je golman, to mě drží. Nesmysl. Myslíš si, že naše stoperská dvojice příští rok bude Liška Plechatý? Já myslím, že to je dost pravděpodobný. Záleží, jestli budou prodlužovat smlouvu Kajovi, ale určitě mu ji nemůžou prodlužovat za těch podmínek, co má teď. On prej je ochotný jako slevit za menší plat a tak, což je dobře, protože tady skoro nehrál až na tuhle tu sezónu a prostě bral druhý největší prachy snad, což je prostě otřesný, takže by měl mít nějakou soudnost a vědět, že jestli chce tady pokračovat, je tady spokojený, tak prostě musí slevit tak jako jsou na tom ostatní ze základní sestavy, protože on fakt nijak nevyčnívá na to, aby prostě měl 3x, 4x, 5x větší plat. A Plechatý si myslím, že se vrátí z hostování, bude už oťukanej. Já myslím, že by to mohlo být a super potenciál by měla tady ta stoperská dvojice. Pojď, dej gola. Že se budeme potit, je to 3-2. Dobrý večer, děkuji za dnešní vysvětlení věcí na Instagram. Pokud to nevadí, tak se ještě zítra ozvu, ať se daří. Nevím bohužel, kdo jsi, ale protože na Instagramu řeším denně fakt stovky zpráv, včetně jako tak 200 je vždycky jenom nějakých dotazů. Když tomu přičtu ještě odpovědi, tak fakt jsme někdy okolo až 800 tisíc zpráv. Každopádně
Jasně, ozvi se, budem ladit věci dál, ať si kdo si, protože dneska jsme tam to zase řešili hodně. Tak, 4 minuty nastavení. Rohovej kop, výborně zahraný. Čau, chytil jsem kurz na Gibraltar over 0,5 gólu, kurz 6,21. Takže se trefil i Gibraltar, jo, protože už můžu prozradit, že do videa jsem dával právě trefu, že se trefilo San Marino po 2 letech. Jaj, spojnice. San Marino se trefilo po 2 letech, poprvé vůbec v této kvalifikaci, takže teďka i skvělé další rok, takže teďka i Gibraltar, jo. Obraz jede super, tak výborně. Dal si obrat v basketu do videa? Nedal, protože výborně, výborně, hotovo 4-2. Protože na to není rubrika, víš, kam to mám dát? Jako tam tiket na to jsme žádný neposlal, takže do tiketu to nejde. Smůla týdne to není. Tam jako já jsem k tomu neměl do čeho to prostě zařadit. Každopádně jako ta čtvrtá čtvrtina byla teda luxusní. Nebo jako tiket mi posílal, že jo, ale to bylo ještě v nějakým plusovým handicapu, tam nebylo jako, že bys měl na to raketový kurz nebo tak. 4-2, důležitý vítězství, i když Olomouc hrála fakt dobře. I to vidíme dle statistik, mají prostě furt asi slušný kádr a můžou tenhle rok zlobit. Kolik máme? 1:30, že ještě bychom rychle, já tam rychle pustím ještě druhý zápas, měli bychom stihnout odvetu té Evropské ligy a postoupit tak do dalšího předkola. A možná by tam mohl být i los. Jo, tady budeme hrát a tady je los, takže se rovnou dozvíme i soupeře, aby jsme to mohli ukončit a jít na NHL. No, když se podíváme na tabulku, jo, jsem první teď. 6 bodů máte jenom Slavie a Brno, nováček Brno. Co udělat nějaký referee program, dohodím ti nějaký kupce balíčku a budu z toho mít procenta. No jde asi o to, co by to bylo za lidi, víš, Johnny. Respektive, my si ty klienty fakt jako hodně vybíráme. Prostě fakt musí mít zkouklej náš YouTubeový seriál, jak na to, aby prostě chápali, jak to celý funguje, protože jinak pak jsou v té spolupráci jenom problémy, sazí to blbě, nerozumějí money managementu, nevědí, jak pojišťovat sázky a všechno. Pak tam máme ty podmínky, že jo, s kapitálem a se sázkovkama, to už asi jistě víš. Ale kdyby bylo součástí to, že ty lidi by o tom věděli, tak můžeme udělat nějaký jakoby kód, víš, na e-shop, aby jsme věděli, to je člověk od tebe a můžeme něco takového vymyslet, nějakou spolupráci. Ale prostě chci, aby ty lidi, víš, aby to bylo o něčem, aby to nebyli lidi, kteří budou úplně prostě mimo a akorát mi to bude dělat pak ve výsledku špatnou reklamu, že budou třeba nespokojení, no protože některé věci totálně nepochopili nebo nevěděli, jak s tím pak nakládat, no. Pak máme co? Za 3 dny Liberec. Do té Evropské ligy já možná dám asi nějaký úplně jako Bčko. Já nevím teďka, co tam mám za hráče registrovaný do Evropské ligy, ale
Vyhráli jsme doma 4-0, měli bychom to venku uhlídat, postoupit a spíš bychom tady chtěli pošetřit hráče. Liberec bude těžký soupeř. Ahoj Lukasi, budou nějaké live tipy na NHL, když bude 80 lajků a víc, tak ano, už je vás tady 110 aspoň, no. Žádná sláva, na to už jsme byli fakt zvyklí přes 3 kila, ale chápu to, ty pondělky asi takový budou vždycky. Tým týdne, no jasný, Heča ten to držel. Jo, koupil jsem Dané, Erika. A koukal jsem se na jeho historii, no, kde právě hrával. Dokdy bude ten kód aktivní? Hele, ten kód bude třeba aktivní, jako uděláme na jeden den nejspíš, protože díl to nemá smysl. Jo, musíme se tam i bránit nějakým věcem, co nechceme, aby se staly. Takže zatím jsme přemýšleli, že to bude prostě na den. Jo? Řekneme vám to dopředu, který den, a ten den to prostě půjde uplatnit. Ty vole, všichni chtějí pokecat, proč se mi nedal do soupisky, no, protože na to nemají prostě, a další, hej, to vůbec nebudu řešit. Sem ještě rozpadne kabina. Za mě by byla super ta akce na 50, co ty na to? Hele, fakt jsem nad tím nepřemýšlel, prostě dneska to tady chci dokončit, uděláme osmý písmenko a pak prostě si udělám meeting se sekretářkou a řekneme si co a jak by to bylo šikovný to tam nastavit, na co to dát a prostě musíme si říct všechny pro a proti, a dát tomu prostě nějaký pravidla a teprve pak to budeme vymýšlet, teďka ti tady vůbec jako z hlavy nic neřeknu. Možný to je, to na 50 bude, jo? Tak, co tam teda dáme? Necháme tam toho Poloma, ten teďka měl slabý výkon, tak ať se chytne. Adam Jánoš, pravý back náhradní. Na levýho backa dáme asi Kubu Podanýho, ten ještě za mě nehrál, od těch, co jsem ho koupil. Holcera dáme na levou zálohu. Robert Hrubý by mohl jít místo Filipa Panáka. Takhle. Co dál? Co dál, co dál? Střední, jo, Manžeka. Nějakého defenzivního. Tam dostat toho Kulhánka. Pravý křídlo. Já bych tam chtěl zkusit toho. A nebo Erika Jirku. Petra Ševčíka jsem přemýšlel, ale dáme tam toho Erika, co taky rozjede. A útok možná nechám, nebo dáme Bogela, ať si dá jeden zápas. Místo Půlkraba. No, a takhle to mohlo být, jdeme do nich. NBA nesázím vůbec.
Ahoj Luky, super grafika, jak se máš? Dnes po delší pauze zase objednaná 50. kapitál našetřen, už se těším opět na spolupráci. Zdravím tě, ahoj. Děkuju za grafiku. Mám se skvěle dneska, výborný den. A děkuji za optání, doufám, že ty taky a vůbec všichni. Že vás nic netrápí, hlavně, že jste zdraví a víc nepotřebujeme. A 50. Dneska máme teda dva střelce, jenom dva zápasy, ale pokud to dneska zaplatil, tak by to tam zítra mohlo být a zítra bude zase pořádná dávka, zítra spoustu zápasů. Mohl by si do mikrofonu říct, že Tottenham, Lyon, Porto budou vyhrávat, prosím, a děkuji moc. Kouzelný mikrofon náš, jo? Tady plní všechno. No, nevím, jestli to ještě funguje. To jsou jako kluby, kterým fandíš, jo? Jinak končím s FM 19, dneska začnu novej. OK. Ajaj, 1-0. Já tady chci dojet sem Baník, uvidím, kolik pojedu ještě sezon. Ale jako zatím se na tu 20 nějak jako extra netěším, nebo netěším, prostě nic mě zatím jako vyloženě neláká. Musím si pak vymyslet nějaký nový příběh, co budu hrát. Zatím přemýšlím furt o tom Manchester United, že ho zvednu. Ale bojím se, aby to prostě nebylo moc jednoduchý. Tohle mi vyhovuje také tahat prostě Baník, který byl naprostej průměr, možná lehce i podprůměr ze začátku té české ligy, táhl ho nahoru do Evropy. Má to něco do sebe. Myslíš, že je šance 4,5 plus Washington v zápase? Ale mně se líbí, jak Washington hraje. Jako baví mě jejich hra. Hrajou skvěle do ofenzívy, mají dobrý přesilovky. Anaheim se zdá být proto asi super soupeř, i když teďka poslední zápas vyhrál a my jsme v balíčku měli, když předtím měli spoustu proher, tak jsem přesně předpokládal, že už to utnou, že to skončí a vyhrajou. Trefili jsme na 4, kurz byl na Anaheim, takže teďka mají šňůru jedné výhry. Dneska tam je ještě větší kurz na ně, víc jak 4. Takže prostě Washington těžký favorit. Ale myslím si, že dva zápasy teďka doma nevyhráli. Ale jako ty výkony nebyly špatný. Tam jednou selhal golman, jednou je naopak podržel golman soupeře, takže tam mohli víc 3-0 už po chvilce. To byl vlastně i náš free tip s tím Montrealem. Tam vlastně mohli víc 3-0 během chvilky, ale Price to tam podržel hodně. Kdo dal gol teď vůbec 1-1? Robert Hrubý, výborně. Ke trošku pochválíme taky. Furt jenom motivujeme. Ty vole. Myslíš, že byl nejlepší přestup od Sparty momentálně Krejčí? No, záleží, co ti myslíš. Momentálně, jakože jestli tohleto léto, nebo třeba za poslední rok, rok a půl, jestli to mám brát jenom teďka, co bylo za přestupy v létě, tak byl určitě nejlepší. Vzhledem k poměru jakoby věk, talent, cena, tak určitě. Já pořád si myslím, že i hodně můžem čekat od Trávníka, ale ten už je starší, stál mnohem víc peněz a zatím se neukázal asi tolik jako Krejčí, ale myslím si, že jeho čas ještě přijde, dost možná příští sezónu, až odejde Kanga, jo, jestli mu nebude prodloužena smlouva. Taky ti přijde, že Václav Dudl a Christian Frýdek zatím nenaplňují talent. Souhlasím, no. Jako třeba tady v tom manažeru mají talent pořád jako obrovský, že třeba ten
I ty jsi mi snad posílal, že Christiana Friedka si prodal někam za raketu na 150 mega nebo tak. Že třeba v tom manažerovi prostě je vidět, že potenciál mají. A tady jsou věci fakt jako hodně reálně, nejsou tady výmysly na to, že to je hra. A realita je prostě jiná, no. Já si myslím, že jako ve Spartě se neprosadí, jestli někde jinde v lize vůbec, to vidím spíš tak pade na pade. Spartu 90 ku 10. První donate. Nebo co to je? Ne, super chat. Počkej, to nemám vůbec nastavený, co to je. Od Johnnyho Valdy, Johnny, díky. A teď vůbec nevím, co to bylo, protože to nebyl donate, to byl nějaký, tam mám ani nastavený graficky. Nějaký super chat, to je nějaký to nový tady na YouTube, to mi musíš vysvětlit. Když tak piš do komentáře, co jsi to vůbec udělal, a trošku mě tady poučí, já nejsem takový YouTube master, jako seš ty. Protože vím, že jsem tam měl tady tu možnost, já jsem nastavil jenom donate a ty subscribery a byl tam ještě super chat a pak nějaký jako membři, tož nevím, jaký je mezi tím prostě rozdíl. Takže tam byl ten nějaký, co to tam běhalo. Čtvrt hodiny, to stihneme, si myslím. Úplně na pohodu. Ten streamená. A já doufám, že už tady je 80 lajků, ať máte live tipy, nepromeškáte. Tak pojďme tady ještě jeden golíček. To je ono. No, dobře. Počkej, tam byla nějaká teč, ne? No, tam musela být teč, protože gol dal Bogel a střílel to Hrubý. Že to ani nevšim, ukaž to. Jo, on musel trefit dozad nebo do ničeho. No, stáhneme to. Ahoj, ponukáš aj nějaký komplexní balík typů? Hele, po delší době spolupráce máme jakoby nějaký individuální balíčky, slevy a tak. Když je s náma už prostě nějaký člověk rok a víc, máme prostě vybudovaný už nějaký vztah, ať už i ze schůzek, nebo i prostě za tu spolupráci, co prostě nějakou dobu trvala, tak pak už prostě to děláme hodně individuálně. Jsou pak, vlastně máme i lidi, co už jsou s náma úplně skoro od počátku, 5 a víc let, a ty mají prostě za 199 korun všechno, co na e-shopu si řeknou. Jo. Ale děláme, pak jsou ty lidi, co máme rok, dva, tak těm mají taky hodně velký slevy, individuální. Nastavujeme tam přímo nějaký i věci na míru, protože jsou tam mezi tím nějaký lidi, co už to jedou úplně jako na full time. Ale dělám to prostě až po nějaký době, víš, když prostě s tím klientem už mám nějakou zkušenost. Kdybych to dělal tady pro všechny, jak se z toho zblázním, je vás tady 10 tisíc a to jako fakt nejde. 80 už je, tak výborně. Tak zase nočná, tak snad bude aj plodná, bude celý zápas. Celý asi nebude. Jo, Viktor přidal interpunkci tady asi. Aha. No, co se týče toho Česka-Bulharska, tak doufám, že jste poslechli mojí radu, když je zápas bez diváků, tak hrát prostě under na góly,
X z vás mi posílali, jste hráli dokonce Andry 1,5, nejenom 2,5 klasickou linku, ale prostě udělali jste mi radost, že ty rady prostě máte v hlavě, držíte se toho. Zápas bez diváků, navíc ještě okořeněný tím, že ty oba celky neměly už vůbec o nic hrát, bylo prostě rozhodnuto, to víc tomu přidalo na tom, že ten under měl ještě větší důvěru. Takže doufám, že jste na tom vydělali nějaký prachy úplně, úplně za nic, zadarmo, bez jakýkoliv vlastně analýzy. Vyhráli jsme 3-1, což je v součtu teda 7-1. Postupujeme do dalšího předkola Evropské ligy, zvyšujeme koeficient, dostaneme určitě nějaký drobný. A koukneme ještě na los. Hele, Slovan Bratislava postupuje taky, Plzeň tady je taky. A měla Krakov, je to není asi tak easy soupeř. No, první zápas dokonce Krakově vyhrála v Plzni. 0-1, protože celkově je to 1-2. Olympiakos hraje takhle nízký předkolo. To je zajímavý. Žilina 0-4. Vyřadila Ferencváros. Jako tady už nejsou úplně na zdárci. Tady je Bazilej. Başakşehir. Lipsko, Timo Werner. Tak, kolik jsme dostali? 6,69 milionů. No hele, a Polom jak se chytil. To byl skvělý tah, že jsme ho tam dali, protože s tou Olomoucí hrál špatně. Jsem možná z Olomouce kupoval, jestli to nebylo tím. No jasně, jsem kupoval z Olomouce. Byl asi nervózní. Šilhavý byl, on jel do Litvy, čekovat koho do repre, Heču, Juliše a Holcera. Ty myslím, že ani jeden ještě z nich v repre nebyl, že by to byla pro ně premiérová pozvánka. Safe. Podle mě Anaheim vyhrá 4-2, ale při mým štěstí vyhrá Caps 8-0. Ale nepište tohleto, to já úplně nenávidím, když to furt lidi dělají, že já nevím, počkej, až si koupím tvůj balíček, tak uvidíš, že najednou to půjde do mínusu, přestane se ti dařit, já přináším smůlu. Přitahujete to jenom k sobě, tady tím, vždycky, když budeš přitahovat, nebo budeš myslet na tady ty špatné věci, budeš je přitahovat, to je prostě zákon přitažlivosti. Jo? Když budeš myslet na dobré věci, budeš myslet to, že to půjde, že budeš úspěšnej, tak to prostě fakt půjde. Tohle to prostě funguje a tak to je, takže nepište to. Ty Mariane taky ne, jo? Začněte si věřit, mějte nějaký sebevědomí. Já tady nechci prostě bandu posránku. Jsme prostě SL Army, která bude ty šmejdy, sáskovky prostě stahovat o prachy. Jo? Je čas prostě to zlomit. Vemte si, kolik mají prostě miliard obraty, kolik tam nasypete peněz, úplně zbytečně prostě. Když s tebou nesázím, můžu kód použít také? Můžeš, jo? Jestli chodíš na streamy, máš ten kód, tak ho můžeš použít, protože na tohle nepotřebuješ na to vlastně žádný kapitál, protože ti ta služba nebude nic stát, nebo jestli to bude stát, jestli bude sleva 90%, tak ti to bude stát 10%. A tam už je prostě jedno, jaký máš kapitál, protože ti ta služba nic nestála, nemáš tam žádný náklady. A dá se říct o tom, že každý, pokud má aspoň třeba, no pokud má 18 let a jako i ty sázkovky, no tak to už je pak váš problém, máte pak menší zisk, pokud budete škudlit. Hele, jedeme do Kypru proti Apollonu. Já už to tady ukončím. Co nás ještě zajímá? Nějaká česká, slovenská vlajka tady. Plzeň má Budapešť, Žilina má Spartu, Žilina Sparta se bude opakovat, to je tak po kolika, to bylo rok, to už ani nevím, hodně dávno. A ještě tu bylo Bratislava a tam má Vardar Skopje. No, my máme teda Kypr, jo. A nemají úplně špatný hráče, no.
To je tak na úrovni nějaký tý Olomouce, co jsme měli. Půjdem za postupem. Tak jo, 55, já to savenu. Pomalu se připravím. Kouknu na bítku, co tam je a tak. Tak, teď se mi to tady posunulo. Tady Oliver, čo si myslíš, má ještě Slovensko šancu dostat se na euro, alebo to nějak nesleduješ? Hele, abych se přiznal, Slovensko nevím. Vím, že se teďka hodně zkomplikovali, že v Chorvatsku to nedali, ale vím, že furt šanci mají. Jsem se díval na tu tabulku. Ale já to tady ukončím. Ale já ani nevím, s kým vlastně hrajou. Jo. Mají doma Azerbajdžán. No a jak je ta situace? Takže Slováci musí, prostě s ní musí vyhrát a ztratit musí Wales a Maďarsko, který hrajou spolu. Teď ty musí remízovat, jestli to chápu. Tam nemůže jeden z nich vyhrát, protože by byli před Slovákama. A když bude remíza, tak Slovensko a Maďarsko budou mít stejný skóre. A při rovnosti rozhoduje vzájemná bilance a tu logicky musí mít Slovensko asi lepší, když máš šanci na postup. No, Wales, Maďarsko, jako může to být plichta, ale to je už jako těžký, ty musíš vyhrát a spolíhat ještě tamhle na plichtu. Já bych jim to mega přál, jo, samozřejmě. No, se na to aspoň zítra mrknu, jestli už budu zpátky ze schůzek. Tak, otevřeme si teda náš zápas. Washington už je za 1,68. Anaheim je tady za 4,19, ale jinde v zahraničí je na Anaheim mnohem větší kurz. Tady zase vidět ten rozdíl. Já se klidně schválně podívám. Protože ty rozdíly budou určitě veliký. Vůbec po celém trhu. Hele, mrkejte, jo. Já vám to možná ještě takhle přiblížím. Jo, a teď se podívej. Nejvyšší kurz je 4,26. Jo. A nejmenší tady vidím 3,40, 3,60. Jo, což už tady máš prostě rozdíl 0,90 téměř, prostě 1, skoro 1. Obrovský rozdíl. A důležitá věc u těch takhle outsiderů, protože jsme je jeli hodně teďka, jak nám vycházely ty poslední 3-4 dny, jsme jich trefili fakt randál. Sázejte je fakt co nejpozdějiš, jo, ty favority vsaďte i hned, co vám přijde e-mail, když tam nějaký jsou, ale ty outsidery vydržte, vsaďte je, než půjdete spát o půlnoci před zápasem, protože ten kurz jde furt nahoru. Furt je kolem nás 95% naivních lidí, kteří sázejí favority a na ty bude padat kurz, jo, jako teď padá na Washington a na Anaheim prostě jde dolů, jde nahoru, že jo. A také to funguje u drtivý většiny outsiderů, takže takhle s tím vždycky pracujte. Jo? Já tady ještě přehodím ještě jako ukázku, jo? Když si dáme ten největší kurz 4,26, tak tady vidíte, že 16. Se otevřel, nebo open kurz byl 3,44. Jo? Pak vidíte, že dneska v den zápasu, jakoby 18., tak se zvedl na 3,74, o 0,30. Potom se zvedl na 4,11 a pak na 4,26. Prostě furt nahoru, protože lidi na té sázkovce prostě pálej favorita Washington.
Takže tohle to fakt je důležitý, dělejte to, nekašlete na to, že vám přijde e-mail, chcete si to sadit rovnou, najděte si, jsou to 2 minuty času, který vám přinesou o spousty pak peněz navíc, jo, o spousty peněz, jako je to mnohem větší rozdíl, než kolik máš za hodinu v práci, teď si to viděl, kolik máš za 2 minuty, to nemáš ani 10 korun a tady prostě ten rozdíl máš prostě v řádu stovek, tisíců, záleží se za kolik sázíš. Takže tohle dělejte. Čau Kobro, zdarec, jak se vede poslední 2 dny v NHL, nějak šetřej s těma zápasama. No včera byly 2 a v sobotu tam toho nebylo málo, ne? Nebo jo, ty myslíš jako dneska a jasný. No protože v sobotu se hrálo Randall, že to bylo 14 zápasů, to se hrál skoro celá NHL. Takže pak je jasný, že ta neděle je vždycky slabá a pondělky mají v NHL taky slabý, tam vždycky je málo zápasů a pak to začne z pondělí na úterý, že tam je toho spoustu. Ty páč má výpadek, jo, až zítra 20. Od 1. No tak ještě, že neděláme stream na ty páči zítra. Góly, věřej tady gólům, no, více jak 5,5 za 1,62, under 2,16. Úplně stejný kurz je na under a over 6. Tam je to vyrovnaný, takže se čeká. Nebo hlavní linka je teda 6 gólů. Představíš nám aj sekretářku, když jej to nebude vadit. Ale máte ji vyfocenou na Instagramu, já jsem s ní dělal fotku, když jsem s ní dělal pohovor, tak máte na Instagramu fotku, jestli vás zajímá, jak vypadá. Mladá, sympatická, hezká holka. A ona není z Prahy, jo, jestli jako myslíš, abych ji vzal sem na stream nebo tak. Takže není z Prahy a její práce je trošku jiná, že jo? Je to furt jenom sekretářka. Jak jsi vyřešil ten obraz? Jsi tam změnil rozlišení přímo v kompu? Teď nevím, co přesně myslíš, jak jsem vyřešil. Specifikuj, Kobro, ať vím, na co ti mám odpovědět. Erik Jirka byl velmi dobrý, akorát strašně rychle odešel. V Trnavě se mu dařilo. Šel do Zvezdy, tam v prvním zápase z lavičky dal asistenci. A od té doby ho tam trenér nedával, nepochopitelně. Kdyby nějaký osobní problém, no. Netrénuje nebo tak, víš. Přesně, dneska jsou favoriti Caps a Arizona. Při mým štěstí zase to bude opačně. Nepište to, co jsem teď řekl. Zajímalo by mě, jestli cvičíš jen tak pro sebe, protože tě to baví, nebo máš nějaký cíl a chtěl bys si ho splnit a posouvat se v něčem dál, postava, síla nebo tak. A co používáš za doplňky? Hele, cvičím, protože mě to baví, protože mě to naplňuje, protože jako nějak odmala jsem měl ke sportu vztah, dělal jsem nejdřív nějaký bojový sporty, pak mě hodně bavil, nebo celou dobu mě bavil prostě fotbal. To všechno si to prostě plním, hraju to, fotbal hraju jako doteď, ne že jo, na nějaký úrovni, ale prostě chodíme tady každou neděli, což mě mega baví. No a cvičení, já mám rád na tom tu bolest, já to nedělám asi jako drtivá většina, že si, nevím, mění postavy a tak, mě prostě baví ta samotná činnost, víš, to prostě si tam jít zabouchat, vydřít se, vymlátit se, protože jak mám hodně psychicky náročnou práci, tak je to prostě pro mě potřeba. Navíc hodně času u toho sedím, takže strašně rád chodím právě někam sportovat, tenis, fotbal, tohleto, fitko, pořídil jsem si sem, že jo, teďka to kolo jezdící. A cíl nemám, nebo jednu dobu jsme jeli nějaký jakoby silový cviky, takže jsem si chtěl udělat nějakou maximálku na dřep, bench a tah, takže to jsem nějakou dobu měl, ale pak taková ta klasika, že ti odcházejí klouby a tak, já mám do teďka už
přes 2 roky prostě špatný rameno, že mě to prostě při cvičení omezuje s tím, že jsem si prostě nedal nikdy pauzu. Já cvičím, až to třeba tak nevypadá, tak prostě 6 let fakt jako v kuse, bez nějaký prostě delší pauzy. Maximálně prostě třeba týden, když jsem byl třeba na dovče, nebo že jsem byl nemocný, ale díl jako ne. Neumím se to jakoby odpustit. A co tam ještě bylo? Jo, a suplementy nebo doplňky. Ale když jsem to měl o dost víc, nebo tady toho furt mám dost, ale už to tak nepoužívám. Taková ta klasika, glutamin, BCAčka, spíš teď jedu hodně nějaký vitamíny. Cčko, Ečko, Dčko, díky tomu jsem mnohem méně nemocnej, cítím se líp. Používám ještě, to je všechno, teď jsem to sklidil ze stolu, mám to tady pod sebou. Teď přemýšlím, co ještě mám. Omegu 3, že jo, to je taky super. Pak takový ty železo, hořčík, víš, takový ty látky, co prostě nezískáš ze stravy tolik, no. Ale Lester nechci, protože ho dělá Práža, takže to by bylo takový, víš, mám tady hodně lidí, co chodí k Prážovi nebo naopak a nechci to duplikovat. Trnava, že bych dal Slovensko, jo. V tom novém manažeru se pre Juventus jmenuje Zebras. Jakože nemají ani licenci na manažera, jo. To mi přijde nějaký divný, že by to až takhle. Tady vidím toho Johnnyho. 20 korun. A nevím furt, co to je. Doufám, že to tam pak je vysvětlený. Jo, tady. To je donate na YouTube. Tak to je úplně něco jiného. A to jsi udělal jak? Protože já vím, že by to mělo... To asi není přes ten odkaz dole teda. Každopádně děkuju Johnnymu, první oficiální a už navždy první donator tady teda na streamu je Johnny Valda. Taky máš takové sympatie k Bořkovi, věří, že se na jaře Sparta zvedne díky jeho vyléčení. Hele, sympatie k němu mám, protože znám ho osobně a je to strašně v pohodě kluk, který má jakoby takový ty dvě tváře. Víš, že v kabině je to naopak ten hecíř, umí být prostě, umí to vzít na sebe, bej ten prostě, co to tam seřve, to mám prostě rád a pak osobně si s ním půjdeš na pivko a je to nejvíc v pohodě týpek, který si na nic nehraje, není prostě arrogantní a není to takový ten úplně typický fotbalista, takže to na něm cením a nemyslím si, že se hned zvedne díky o vyléčení. Jo, nejsem prostě jako většina. Hele, hned 10. vteřina, Washington nedal 2-1. Takže zápas už začal mimochodem. A prostě nevěřím jako všichni Spartani, že on přijde a bude to hned lepší. Ten frajer nehrál rok fotbal a bude toho znát. A naopak, už prostě vím, že po 2 zápasech, co se budete pro do toho dostávat, rozkoukávat a tak, tak už zase přijde nějaký hejt, že on to prostě nezved, nepomohl tomu, že mu nikdo nedá ten čas a může ho to ještě začít trošku hlodat psychicky, i když on takový úplně není, víš, ale prostě nebude to vůbec jednoduchý a nejsem takový optimista, spíš až pak případně od další sezóny. Tak, zápas začal, držím všem palce při vašich live sázkách, vašich prematch tipech, ať se vám daří, ať se zelená. A my tady jdeme vymýšlet první live tipy. Washington na to mega vlítnul, nasazení jako kráva a gol 1-0, 50. vteřina, Washington vede 1-0, to bylo hodně rychlý. No, vlítli na ně fantasticky, jako to byl kolotoč, vůbec nevěděli kačeři, kde jsou. Ale hlavně skvělá nahrávka zpoza brány, myslím, že to byl Boyd. Prostě úplně skvělé tohle. Hmm.
To je pro Golmana nejvíc těžký, protože ten se sotva otočí a ten už na něj střílí. A byl to Richard Pánik, který teda dává gól. Co říkáš na Ondřeje Kašeho? Je pro tebe zklamáním a co si myslíš o Sobotkovi Faxovi? Podle mě na NHL nemají a co říkáš na výkony Hájka? Viktor Ševčík, druhý donator, 30 korun, moc děkuju, Viktore. A zase tam mám jinou grafiku. Protože taky jsi to udělal přes ten YouTube jako Johnny, tak to je nějaký divný. Na tohle ještě teda nastavím grafiku potom. Ale moc děkuju teda za druhý příspěvek a podporu pro SL. Ale Ondřej Kaše určitě zklamání. I ten frajer má, tuším, že jeden gól zatím za sezónu. A máš kolik? 16-17 zápasů. Mega zklamání. Dneska vlastně nastupuje ve třetí lajně. A Faxa to jsme teď nedávno měli, že dá kanadský bod 2,30 a to nám vyšlo, takže teď mi udělal radost, takže toho hejtit nebudu. A Hájek si myslím, že má určitě na NHL a Sobotka si myslím, že by to měl ukázat jako dávno, no. Druhý gól, Washington 1, šede, Anaheim 2,20. Já si ještě potvrdím, jestli chytá Holtby, jak bylo předem avizovaný. Holtby a Gibson. OK. Další donate. Peťo, moc děkuju za stovečku. Tak už tady máme třetího, ale to je prostě, to je teda ten, no. Nějaký ten super chat. Protože tady byste se měli nahoře ještě nade mnou tady ukazovat, ale to byste museli udělat ten donate tady dole přes ten odkaz, co je v popisku. Když to pak někdo udělá, tak to uvidíte, no, takhle bohužel nejste zveřejněný, což mi teďka mrzí, protože jsem chtěl, abyste tam nahoře byli. Tak, nevím, první střela asi. Co říkáš na momentální formy Toronto a Tampy, že jsou v horší půlce tabulky, na což moc lidí není u nich zvyklý. Myslíš, že se brzy zvednou? Hele, Toronto je pro mě určitě zklamáním. Tam jsem jakoby čekal víc. Já jsem si myslel, že by mohli i být prostě na vrcholu divize. Tam jsem jako určitě dost zklamaný. U té Tampy ani ne, protože tam se přiznám, že jsem to trošku čekal. Vem si, že ty borci vlastně loni udělali rekord, že jo, prostě vyhráli o nesmysl bodů a prostě k čemu jim to bylo, jo, pak vypadli 4-0 na zápasy a prostě to celé, co prostě si dělal ten náskok a všechno bylo úplně k ničemu. Tady jsem trošku čekal, že to bude trošku změněný a že právě tu základní část pojedou tak nějak ne na půl plynu, ale víš, jak to myslím, a že prostě nevyhrajou, nebudou zase první, protože vědí, že ve výsledku jim to k ničemu nebylo, nějaká domácí výhoda nebo tak, prostě oni si udělají to playoff, oni vědí, že na to mají, když budou chtít, tak prostě zaberou, playoff si udělají a tam pak začíná prostě úplně nová válka a je jedno, jestli tam jdeš z prvního nebo z osmého místa. Často ty osmí prostě mají mnohem lepší formu, jak se tam musel dostat na poslední chvíli a tak. Takže u té Tampy jsem to čekal určitě, na rozdíl od Toronto. To jako, to se takhle přiznám.
A samozřejmě, že půjdou nahoru, jako zvednou se určitě ještě. Spíš mě překvapuje, že u té Tampy se jako spekuluje o výměně trenéra a tak. To jako se zapomnělo, jaký s nima hrál hokej loni, nebo co prostě dokázali, i když nevyšlo to playoff. Aby ho prostě určitě nevyhazoval. Tak dáme si první live tip. Washington vs. Anaheim. První třetina under 2,5 goals. 1,60. 5 z 10. Teď se to podle mě slyšeli dřív, než jsem to napsal, no nevím, prostě co je lepší. Uvidíme, musíme to vypilovat. Tempo se trošku uklidnilo. A pořád si myslím, že by to. Já jsem vlastně psal ty čísla, jsem ještě přehazoval scény, tak se omlouvám, já to mám na těch číslech. Ale je to teď ready, ne? To 52 lidí, tak lidi pak přišli spíš až na NHL. Myslím, že Holtby by se měl určitě zlepšit, zatím nepodává takový výkony, jaký by. Kdyby ještě chytal fakt dobře Holtby, tak Washington by byl momentálně asi k neporažení, ale gólman zatím nic moc, jinak Washington hraje dobře. A Gibson, to je gólman, o kterém se skoro nemluví. Protože je v Anaheimu, kterýmu se prostě dlouhodobě nedaří, ale je to mega fantastický gólman, že bych ho zařadil do top 5. Ale je prostě ve stínu kvůli tomu, v jakým týmu hraje, jakou má před sebou obranu a tak. Ale myslím, že teďka gólmani by mohli tu první třetinu podržet a ten under, že bychom se tam měli vejít. Může teda padnout ještě maximálně jeden gól. Zbývá 13 minut. Dane, ahoj. Na schůzku se dostanu, jak budu mít teď nějaké peníze na investování. Jak to myslíš, Johnny? Jak se dostanu na schůzku? To mluvíš o lidech, kteří o tebe nějakou dobu kupují tipy. No, jo. Tak to asi myslí teda i Johnny, jakože na schůzkách. Ale s Johnnym ještě nemám tak jako dlouhodobou spolupráci. My si měl pár věcí. Teď měl ty VIPčka snad naposled, že o víkendu. A myslím, že jsem tě viděl ještě zapsanýho v Lize mistrů. Což je teda až někdy za týden nebo kdy. Neviděl jsem Davis Cup. Tyhle zápasy bez motivace jsou ošemetný. Týmy můžou být uvolněný a otevřít to. Spíš nejsou motivovaný dá gól. Víš, jako jo, i v té obraně není taková soustředěnost, ale spíš není motivace tlačit, víš, dát gól, běhat, sprintovat. Takže ve výsledku to jde spíš vždycky do toho Andru, ale hlavní ten point je, že to prostě bylo bez diváků. Jo? To je prostě pravidlo, co vám říkám už dlouho. A letos už jsme to měli snad třikrát, bylo to v Lize mistrů, se někde hrálo bez diváků. Taky to vyšlo a pak ještě někde jsme to měli. Možná to byla ještě jedna repre.
Jak říkáš, přitažlivost funguje, přesně tak. Jak jsi říkal minulý stream s tou kostkou, tak mi to taky začalo fungovat. Nekecej to mě, fakt jo. No, to je hustý. Prostě něco je asi mezi zemí a nebem nebo tak. NHL je za 2% kapitálu. Luky, vidíš, jako tu máš podporu, už máš 105 lajků a chtěl si len 80. No protože teď přišlo spoustu lidí, co nechodí na manažera a chodí sem jenom na NHL, tak teď je tady jednou tolik, už přes 150, jo, takže díky, díky všem. Co říkáš na ten Gerard Piqué Cup, finálová část, a myslím si, že spousta lidí ani neví, že se to vůbec hraje. Víš, a já taky nevím, jestli něco takového hraje. Já se věnuju, nevím, co to má být, jestli, nevím, jo, já se prostě věnuju profesionálním věcem, co prostě jedou denně a co je prostě pro mě v sázení důležitý, co musím sledovat. Tak, pokračujeme po komerční pauze. Trošku se zvedá kurz na druhý gol Washingtonu a padá Anaheim. Což se jako většinou moc neděje během zápasu. Prostě padne gol a ty kurzy se po gólu nastaví a nehejbe se s nima. Krom samozřejmě nějaký přesilovky a tak. Spoustu nepřesností, zatím je to tak, jak jsem si představoval, tak, jak potřebujeme do toho Andru. Úplně bez šancí se dá říct, vlastně celý těch 9 minut tam nic moc nebylo. Teďka střela, pozor, to je výborně Gibson, tak teď jsem to málem zakřik. A teďka to Gibson skvěle podržel betonem tam, včetně dorážky. Se rozmazala kamera. Čekej, čekej. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobré ráno. Nevím, kde jsi vzal, že první free tip je na Anaheim, fakt jako nechápu, kde berete takový, jako dle čeho si to... No, jedno. To už máte fakt stromek, nebo bych měl jít už spát? Máme. Máme, ty jsme ho, co vám to říkal minule na tom testu v sobotu, nebo kdy to bylo, v sobotu jsme ho dělali, no. Protože jsme tady představovali spoustu věcí, ale mě už se tady hromadily dárky. A už jsem to potřeboval zabalit a dám to pod strom, že nebudu ty dárky dávat, já nevím, někam do skříně nebo do sklepa. U nás to tak prostě je tradice, jo. Nebo spíš si vynahrazu to, že nějaký komplex mládí, že prostě mamka dávala vánoční stromek prostě na štědrý den, víš. Ale jako ten den se na to rád díváš, máš tu nějakou vánoční náladu, atmosféru. No ale prostě za den je to pryč, rozdáte si dárky, uděláš někomu radost, to by někdo udělal radost. A pak ty další dny už mě to mega sere, víš, že už je jakoby potom a už mě ten stromeček jenom tam prostě překážel, sral a tak. Takže já si tu vánoční atmosféru dělám třeba tak ten měsíc dopředu a to ještě minule jsme měli už v říjnu. To jsme byli úplně blázni, protože jsme nakupovali dárky už jako fakt brzo. A letos to bude trošku jakoby menší, protože minule jsme tady měli 101 dárků, prostě přehnaný, jo. Teď jsme zatím nějakých 35, takže zatím je to v klídečku. A máme v kulise stromeček, no.
se prostě hraje buď ve středu pásma, anebo když už jsi v útočném pásmu, tak se hraje jenom v rohu kluziště. Absolutně prostě nudnej hokej bez šancí teď, no. iSport používá Matyáši, samozřejmě. Ale ne na analýzu. Jo? Ne tu, co mi většina z vás posílá, vaše iSport analýza, že se podíváte na poslední vzájemný zápas, poslední zápas, normálně, plus zranění. A tohle je ten správný donate. Takže děkuju Kimovi nebo Kimimu za... Proč to bylo v dolarech? 2,17 dolarů. Je to si, jo, to vlastně ty tam musíš upravit, jestli to posílá, jestli tam dáš koruny nebo dolary. Proto asi. Takže děkuju, děkuju a teďka, jo, už tady nahoře jedeš. Já bych tam chtěl přidat ty ostatní, no. Já si vás pak vždycky budu asi nějak zapisovat a budu si vás psát někam do Excelu, kdo pomáhá přispívat takhle, ať už tady na, nevím, máme teď nový monitor, mikrofon, všechno, grafika, co jsme tady platili a další. Prostě na cokoliv, jakým způsobem chcete podpořit, budu si vás zapisovat a přemýšlím z toho pak taky prostě pro ty lidi, co aktivně se podílej a ještě do toho dávají své peníze, takže prostě pro ně taky budu dělat nějaký akce, nějaký slevy nebo nějaký potom balíčky zadarmo, nebo něco prostě budu z toho nějak s tím pracovat. Nechci to prostě nechat bez nějaký odezvy. Zdravím Lukáš. Taká otázka. Počul si o systéme stávkování na góly po 70. minutě iba ve futbole? Dokážeš porazit bookmakerů, lebo stále stávkuješ nad kurz 1.8. Dokážeš být stále každý den v profity. Nevím, čeho, nebo jak přesně ta tvoje strategie funguje. Už jsem jich takových několik slyšel, několik si prošel a nic z toho dlouhodobě nefungovalo. Takže nevím, z jakého stavu, jak, u jakých týmů, co tam máš za další jakoby, požadavky, protože každý ten systém fungoval trošku jinak. Hele, jestli to dlouhodobě funguje, nebo se jenom ptáš na názor, víš co, vždycky si to vyzkoušej. Já vždycky jsem testoval novou nějakou strategii, tak jsem ji nehrál za reální peníze, ale zapisoval jsem si ji tenkrát ještě do sešitu. Dneska si to dějte do Excelu, nebo jak chcete, nebo klidně taky do sešitu. A zapisoval jsem si to jak, a pak jsem si to prostě po nějaké době reálně vyhodnotil, jak bych na tom byl, než abych to zkoušel za svý prachy. To je zbytečný, nejdřív si to vyzkoušej. A když ti to bude dávat nějaký smysl, tak do toho prostě pust tu šťávu. Zdravím z Nového Zélandu. Honzo, kolik tam máte hodin teď? Tak my zdravíme na druhou stranu planety. No, tam musí být hezky, ne? Ještě pořád. To máš hned pod tím chatem na YouTube, klikneš na dolar a pak pošleš samolepku nebo zvýrazněnou zprávu. Pod chatem na YouTube. OK, Johnny. A kde pak ty peníze najdu, nebo co si mám dělat někde na YouTube? Protože mě YouTube žádný peníze stále jako neposílá nebo tak. Šest a půl minuty, zatím nám Ander šlape, tak pojďme to udržet. Je škoda, že ten Anaheim není jako větší kurz, je tam je teďka, nebo aspoň tady na té sázkovce teďka, že je fakt velká marže, protože Washington za 1,65 to nedává žádný smysl dát druhý gól. A tím, jak je to vyrovnaný, ta hra je teď fakt jakoby půl na půl, gól může dát, dá se říct, dokoliv, tak se samozřejmě vyplatí dát
toho Outsidera, ale na Anaheim jenom 2,10. Jo, což je fakt jako jenom malá hodnota, protože když to máš pade na pade, vlastně ani ne, furt gol nemusí padnout, takže dejme tomu nějakých, no, není moc jako šance, že gol nepadne, a tak třeba 47% na 47, jo, necháme tam 6% na remízu, nebo na remízu, že už gol nepadne, tak musí být kurz prostě nad 2. A tady máš jenom 2,10, což prostě furt je málo, no. Bookmaker typáče psal na typáči v chatu, že si prý na Karlose sadil 10x 50 tisíc. It's true. Možný to je. Vorlič 1999 posílá 10 dolarů. Rekordman, moc děkuju. Obrovsky si to vážím. Děkuju Vorliči za příspěvek. A další, se už rozjíždíte. Už počítáte, že ten live tip vyjde, ne? 40 korun od Lukáše Cortana. Luky, děkuji ti. Děkuji moc. Se nám tady plní ta ponožka. Vlevo dole si můžeš vybrat emoji v podobě donutu s určitou částkou 20, 50, 100 jen pro info. Kolika procenty se daní donate? Ale nejsem si jistý, něco jsem viděl, že tam někde jsem viděl nějakých 6%, u toho PayPalu jsem někde viděl, ale nejsem si úplně jistý. Jo, já jsem v tom úplně nováček, nevím, jak s tím mám pracovat, co s tím mám dělat. Jenom jsem se to snažil nějak nastavit, když prostě jste o to stáli víc a víc. NBA nesleduju, jsem odpovídal. Radim píše, že nula. Nevím. Johnny Valda, myslím, že YouTube si nechává 30%. Tak vidíte, takže na YouTube je dokonce 30%. Ten PayPal by měl mít míň. Možná je to tam i bude někde napsaný, když se to tady někdo dělá, když otevřete ten odkaz, tak to tam možná je, že to je nějakých 6%. Playoff je prostě jiná soutěž, no jasně, no. Luky, mám otázku, když bych byl doma a žil ze sázení, neměl žádný jiný příjem peněz, nebyl nikde zaměstnán a ani neměl živnostenský list, prostě nic. Musíš něco pak danit, nebo je to bráno, že si prostě doma máš našetřené peníze a jen si žiješ. Ale co by si měl danit? Jo? Protože tvůj příjem je pouze ze sázkovek a tam už to podléhá danění. To už za tebe daní sázkovka. To znamená, že ty nic nedaníš. Ty nemáš příjem, jako já mám třeba e-shop, takže musím danit všechno, že jo, z e-shopu. Ty bys to neměl, jo? To, když já jsem si sázel pořád sám na sebe, tak to jsem to měl stejně. Ale to se všechno může změnit. Máme ve vládě Babiše, který s tím hazardem hodně cloumá a všechno může být jinak. Zrovna o tom píše tady Kobra něco. Jo. Jenom vidím, úplně mi bije do očí to slovo Babiš. Babiš přijde a ukrojí si svou část, no. Platíš si sociální a zdravotní, nedaníš nic, pokud máš příjmy čistě ze sázek. Přesně tak. Přičemž furt ta zdravotní a sociální budeš platit skoro jako úplný minima, protože právě nemáš ty příjmy. Já třeba sociální a zdravotní už mám dohromady snad 20 tisíc, nebo prostě raketu, že prostě fakt platím nesmysl a to se odvíjí podle toho, kolik vlastně jakoby ročně vyděláváš.
Čiž to bylo napsané. OK. Chat jsem viděl dřív. Tak jo, budu to prostě, budu se to snažit psát. Případně prostě já nemusím psát název těch týmů, no, můžu vám sem jenom prostě napsat vždycky typ. On to bude asi lepší, asi víte, o jaký zápas jde, je zbytečný psát Washington Anaheim a dělat tomu nějakou grafickou v uvozovkách vizáž. Tu Trnavu ve Football Manageru by si mohl dát. Tato sezóna se nám vůbec nedaří. S posledními dvěma týmami jeden bod, takže by si Trnavu zdvihl a dal nám tam, kam patříme. Zesadit Belasí hovna z trůnu. Než to dořekneš, tak kurz jedna. Hele, to je jasný, že na under bude padat kurz. A když vám řeknu over, bude zase klesat nahoru. To jako s tím nic neudělám. To tak je. Prostě under logicky, když se hraje, tak půjde dolů. A over zase půjde naopak nahoru. Prostě vyváženost tom bude. Víte, že většinou spíš hrajeme overy, takže já myslím, že ve výsledku na tom asi nebudete úplně škodný. Teď mě zase přeskočil chat. V chatu se to ukázalo dřív, takže možná tohle je ideální způsob, jak obejít ten delay. OK. Ale neseklo se mi to. Mi přijde ta komerční pauza nějaká dlouhá. A jasně, tady se hraje. Seknul stream na tom, na komerční pauze. Takovou možnost na Fortuně ani nevidím, nebo už jsem oslepl. Tohle tam musí být. To spíš se na chvilku oslepl. Jako under na třetinu, jestli jsem myslel tohle, tak to tam určitě bude. Nebo bylo spíš už. 2,5, 2 čtvrt minuty. Už se blížíme první výhře. Teď Anaheim drží delší dobu pásmo. No a tam byl asi faul. Nebo ne? Porada 4 rozhodčí, tak uvidíme, co z toho bude. Bulharsko-Česko, co si jel, jak jsem zmiňoval, under. Ahoj, čím by si se živil, kdyby si z nějakého důvodu nemohl sázet, třeba kvůli Babišovi a na manažera AC Milan. AC Milan není vůbec špatná volba, Rossoneri. Ty už dlouho jsou v prdeli a chtěli by vyzvihnout nahoru. Ale tam furt nevím, jestli to nebudeme streamovat s klukama. Ty furt mluvili o italský lize. A takže tam ještě počkám, jestli se to vůbec vyžvejknou. Anaheim bude hrát přesilovku. Přesně 2 minuty do konce třetiny. Takže to vyjde akorát, pokud gól nedají. Na druhou stranu... No... Dobrý, Washington vyhazuje. Hele, kdyby Babi zakázal sázení v Česku, tak nezakáže to po celém světě, takže bych sázel všude jinde po světě a sázení prostě to neskončí. Jako lidi jsou soutěživí, vždycky se budou chtít sázet, jsou to, ty sázkovky jsou největší sponzoři spoustu prostě akcí, sportovních událostí, týmů a soutěží a do čeho všeho. To si prostě nikdo nemůže dovolit. Státy z toho mají hodně peněz na daních, co se odvádí za hazard, takže sázení bude vždycky. Jo? A já jsem nikdy nepřemýšlel, co bych dělal. Nevím, proč bych měl přemýšlet nad něčím, co... Víš, to mám jako Karlo Svémula, když se ho vždycky ptali, co bude, až prohraje. On ti vždycky řekl, jako nebudu přemýšlet tím, co až prohraju. Prostě nepřemýšlím nad tím, nepřipouštím si to a jedu si svoje. A mám vlastně ten přístup v tomhle asi úplně stejný. 50 vteřin, už jsme skoro tam.
Divím, že se ještě z těch úspěšných sázek nekoupeš ve zlatě. Šetřím na barák, můj cíl obrovský. Mega barák, tam pak nějakou vyvolenou sestavu SL Army pozvu na zahájení a doufám, že to celý nezboříme. Místa bude dost, plánu 7 plus 1. Nechceš napsat knihu? Hele, knihu určitě napíšu, ale až časem. Chci na to ještě trošku, jakoby, víš, vyzrát. Myslím si, že knihu by měl napsat někdo aspoň 30 plus, kde už můžeš prostě předat nějakou zkušenost. Mám prostě spoustu témat, nebo něco, co jsem záměrně ve videích a tak neříkal, aby ta knížka měla nějaký to něco, co vám ještě dá, ale ještě nenastal ten čas, ale určitě bude. Mám to v hlavě už jako 2-3 roky, že něco takového budu chtít udělat. Tak, třetina skončila a máme za sebou teda první live tip win, takže gratuluju všem a ve druhé třetině to snad ještě posunem. Furt se zvedá druhý gol Washingtonu, už z 1-6, to bylo na 1-65, pak na 1-7, ale Anaheim zůstává na 2-10. Já si teď na chvilku, čekaj, jak to tam hodím. Tak, hodím komenty sem. Těch věcí mezi nebem a peklem se děje moc, ale málo kdo věří. Razma dneska mi o tom hodně mluvil můj tater, který právě si prožil něco. Já o tom asi nedokážu to úplně překopírovat, to, co mi prostě říkal, ale bylo to jako mega silný, že prostě byl někde, říkal tomu žába, že prostě byl vzal si nějakou žábu, nevím, jestli se to vykouřilo, nebo jestli se to vypilo a prostě tě to dostane do takové fáze, že ty vypadneš ze svého těla a koukáš prostě, no prostě vidíš ten svět, ten posmrtný život, že se to toho dává, no nevím, já se to asi nebudu tady motat, prostě jenom jsem to poslouchal jako s úžasem, protože on mi o tom říkal dřív na nějakém sezení a že tomu ne úplně věří. A teď si tím prošel si tím víc lidí, chodí na to spíš hodně jakoby pracháči a lidi, kteří jako zajímají nějaký věci právě takhle mezi. Děkuju, 50 korun, prky zlý 91, jestli jsem to přečte dobře. Děkuju za další donate, moc si to vážím. No ale prostě popisoval mi fantastické věci, o iluminátech a všechno prostě nějaký věci, co trošku dávají jako smysl, nebo docela dost. A no, zajímavý, jako já si myslím, že určitě něco nějaká vyšší moc je. Kor, když jsem to říkal na té kostce prostě, jo, co se mi dělo. Jaký je nejmenší kurz, co ti kdy nevyšel, Luky? Tak takovou otázku mi ještě nikdo nedal. Cením to, protože vždycky se mě ptáte na nejvyšší kurz a nejvyšší výhry, co si kdy vyhrál a všechno. A nejmenší kurz, víš, že vůbec nevím. Já jako je moc nedávám. Ale mohl mi vít při nějakém takovém tom all-inu, když jsme to jezdívali. Když ono většinou ten all-in, vždycky jsme ho utli a vydělali na tom. Ale já nevím, plácnu třeba jako 1,05, ale ani si nebavím. Tak no. Jarda posílá 6,5 dolarů. Jardo, děkuju ti. Děkuju moc. No tak jsem rád, že jsem to nenastavoval zbytečně. Teď už jsem uklidněný, že to stálo za to, že jste nekeceli a chcete teda nějakým způsobem
se za tu dobu odvděčit, takže děkuju, děkuju moc. Gerard Piqué rovná se Davis Cup, on je snad vlastníkem nebo investorem, když to srovnáš s předchozími lety, tak se mi zdá, že letos je to úplně mimo zájem. A tak já jsem třeba Davis Cup nesledoval skoro nikdy. Nevím, nevím, proč mě to nějak nikdy jako nezaujalo. Asi něco jako hokejová liga mistrů. Ale má to spoustu diváků, zase naopak, jo. Můžeš dát Anet pod stromeček nějaký svůj VIP balíček. A pro koho? Ale tak dávám dárky máma, táta, brácha, klasika, rodina, Anet, pár přátel, kámošů, jako nevím, jen třeba 10 lidem, nic jako přehnanýho, ale prostě pro mě, všichni říkají, že to není o dárcích, víš, ono to není samozřejmě, je to prostě o tom, že se sejde rodina a tak, ale pro mě to o těch dárcích je od té doby, co jsem jakoby dospělej. Nebo bylo to pro mě do nějakých třeba 10 let, že jsem fakt jako něco si přál, měl jsem z toho mega radost. Od 10, nebo možná třeba od 12 do 18 mě to nějak nebralo. Jo? A už jsem se právě těšil na tu dobu, až začnu vydělávat já a začnu to otáčet. No a pak od té doby mám zase nový náboj a prostě kupuju mým známým rodině to, co si prostě zaslouží, že prostě snažím se dělat radost lidem kolem mě, vím, že si to zaslouží ty lidi a takže jim strašně moc rád právě kupuju dárky a dělám jim pak radost, no. Pak zase bude asi nějaká pauza, až mě to přestane bavit, nevím, a pak to přijde zase, až se narodí nějaký prcek můj, nějaký dítě, nebo nějaký moje dítě, tak mě to zase začne třeba bavit znova. Co používáš na analýzu? Tušku, papír, kalkulačku, tady moje desky, legendární desky, které mají v sobě zabudovanou kalkulačku. Tak to nejvíc cením tvůj charakter, to, jak si vážíš svých fanoušků. Jiní na YouTube jen řeknou čau, ahoj, dík a konec. Ale u tebe vidím, jak si lidí vážíš a chceš se jim odvděčit. Nemám slov, jsi král a vzor. Wow. Silná zpráva. Moc děkuju, Peťo. Co mám na to říct? Je to tak, mega si vážím svých fanoušků. Já myslím, že to dávám najevo celou dobu. Je to pro mě nejvíc hnací motor. Vždycky jsem se k vám snažil chovat slušně, otevřeně, nic jako neskrývat a vážím si vás, prostě tak to je a bude to tak už navždycky. Tady je teď přelom jara léta, pomalu ale jistě začíná sezóna, jsme 12 hodin. 12 hodin napřed, takže tu aktuálně je 13:31 odpoledne. Nedalo mi to a musel jsem se i tak připojit. Tak to mega cením, protože jsem mohl být někde, lítat někde venku v té super přírodě. Takže děkuji, že jsi dorazil a užívej Nový Zéland, užívej. Určitě ti to tady všichni přejem, to je super. Babiš zaklepe Lukasovi ještě dneska na dvířka a Alenka Schillerová přinese kasu a bude chtít prémie. Daňový balíček zvýšení daně z hazardních her, kurzové sázky 25% nebo příjmy z hazardu nad 100 000 15% daň. Když nám říkáš ty tipy sám, si je sázíš na tipáči nebo na zahraničí? Hele, tady na streamu to jedu na tom tipáči, protože nechci tady přeskakovat, hledat si, kde je nejlepší kurz a tak, takže takhle, nevím, jednou týdně nebo kolikrát, když je prostě stream, tak to prostě omezím na tu sázkovku, jenom kde koukám na stream a tam tať vám to čerpám, stejně většina z vás máte ty český a nebudu vám říkat, víš, nějakou sázku, co ani tady v Česku třeba nevypisujou, takže ten stream jedu takhle z Česka, i když
prodělávám svým způsobem na tom, jo, ale mě to nevadí, prostě dělám to tady pro vás, takže to takhle jednou prostě obětuju a pak zase zbytek prostě nocí, tak si normálně jedu podle sebe a doženu to. Luky, zopakuj prosím kostku a nejenom pro Just Chrise. Díky za podnět, byla krásná, mystická a dává ti velmi příjemný rozměr. Jinak podepisuju Peťana, co před chvílí napsal. No tak kdo tady nebyl na kostku, na téma, napiju se. Ve zkratce prostě na Štědrý den vždycky hrajeme s rodinou tradičně jednu hru, která se jmenuje Velká Pardubická a v podstatě ani doteď neznám, jaký ta hra má doopravdy pravidla, jo. Naše pravidla jsou jenom takový, že si každý vememe svýho koně, já mám vždycky červenýho, protože jsem miloval od mala Ferrari, tak mám červenýho koníka, táta má modrýho a brácha ani nevím, žlutýho možná. Prostě stoupneme si na start, hází každý svojí kostkou, máme i každý svý takový šťastný kostky, vím, že třeba táta má kostku, kterou brácha tenkrát spolk a pak jí i jako, víte co, a takže má kostku, která má i jako slouplý už takový ty tečky. A to je jeho šťastná kostka, já mám tady taky takovou uchovanou svojí. No a prostě ta hra spočívá v tom, že jenom házíš kostku a posouváš toho koně dál. Přičemž je to velká dráha, prostě velká pardubická. Hrajeme to prostě od nějakého 99. nebo tak nějak. Fakt možná teďka máme 20 let. Vím, že to bylo ještě před 2000. Na Štědrý den vám třeba udělám fotku, jo? To je starý už žlutý papír prostě, kam zapisujem skóre a mně se prostě už poslední řádku let se mi v té, nebo já jsem za těch 20 let tu hru prohrál asi jenom jednou, jsem byl třetí, jinak jsem tam jakoby nejčastější šampion a tak, a důvod, nebo proč se mi pak začalo tak dařit, na to, že prostě házíš jenom kostkou, tak by tam měla být nějaká vyrovnanost, jo, když hážeme a jsme jenom tři, jo. A já jsem prostě začal, ani nevím, jak mě to napadlo. Nějak jsem potřeboval asi vyhrát, dotahoval jsem a začal jsem prostě myslet na nějaký něco pozitivního, co jsem v tom roce udělal. Víš, že jsem si vzpomněl tenkrát, že jsem pomohl nějaký babičce, něco jí spadlo, pak ona upadla, nějak jsem ještě jí volal záchranku a tak. Dávná historie. A prostě najednou jsem hodil sérii asi 5 šestek. Pak jsem myslel ještě na jednu pozitivní věc a zase jsem měl prostě 5, 6 a pak nějak zase něco vysokýho. Pak jsem si řekl, ty kráso. A pak jsem si vzpomněl, jak jsem prostě udělal jednu lumpárnu, že jsem prostě kámošovi při něčem nějak podkopnul ze srandy nohy. Jo? A najednou mi padla jednička. A přišel jsem prostě na to, že si na ten Štědrý den vždycky jsem začal dělat to, že myslím prostě na nějaký, nebo dělám si shrnutí toho roku a přemýšlím, jaký pozitivní věci jsem za ten rok udělal, co se mi povedlo, co naopak se mi nepovedlo a mohl jsem třeba udělat líp. A prostě fakt v momentě, když před tím hodem myslím silně na nějakou tu věc, kde to byl prostě fakt dobrý skutek, tak házím prostě obrovský čísla a díky tomu prostě tu hru vyhrávám. Jo? Takže tam jsem tenkrát začal o něco víc zase věřit, že prostě něco existuje a funguje mi to prostě doteď. X let, není to náhoda, není to, že bych si to vymyslel, nemám prostě k tomu důvod, ale je to něco zajímavého, co ve mně fakt něco silného nechalo. Takže to kostka. Jinak teďka po kostce chci dát písmenko, když je přestávka, pro ty, co zase odešli na 15 minut a jsou tu jenom kvůli live tipům. Uzavřeme to posledním písmenkem, který je Z, Z jako Zikmund. Tím pádem máme 8-místný kód, slevovej, nikdo ho tady nepište, moderátoři, tak to mažte, jo, važte si to, že jste to sami nakoukali, byli jste tady, nepřeprodávejte kód nikam dál. Je to trapný, i když si to budete někde psát ve zprávách. Ale je to vaše věc, ale každý byste si toho měli vážit. Dám vědět,
zítra nebo ve středu, jak to bude probíhat dál, nejspíš teda ve čtvrtek ten kód spustíme a budete ho moct uplatnit. Na závěr chci poděkovat všem, kdo sem na ty streamy chodí, kdo ten 8-místný kód díky tomu získal a moc si to vážím, že sem na ty streamy chodíte, podporujete, píšete a jenom díky vám to má ten pravý smysl. Díky za tip. Davide, není zač, zdravím tě. Dneska jsi mi udělal moc velkou radost tou zprávou, co jsi napsal. Díky za první tip. 1.8 kurz jsem chytil na Under 2. A to je taky velký pokles, protože když jsem vám to posílal, tak jsem ještě se nad tím zamýšlel a tam byl kurz 2.30. Takže jako propad o 0,5 je taky dost. Ale Adame, gratuluju. Díky, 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 šéfe. Nemáte vůbec zač. Písmenko se neříkalo až teď. Tak jasně, že sázení neskončí, ale tím, jak jde dopředu umělá inteligence, tak ty kurzy budou vypisovat čím dál tím přesněji, takže to bude daleko složitější být v zisku klasickou cestou. Ještě, že existují i neklasické cesty. Já vůl nestihl dát, že v první třetině nebude remíza za kurz 8 2 minuty před koncem. To se musel překouknout, ne? 8 kurz, že nebude remíza, to je nějaká blbost. A na barák máš v týmu architekta, hlásím se do výběrového řízení. Děkuju, už tady mám teda hodně lidí, co se mi přihlásilo na různý práce, nakonec ještě postavíme barák tady z fanoušků. Žába, Bufu, Alvarius. Jo, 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 to je asi ono. Nemluvil o DMT, mluvil, že DMT něco říkal o nějakým výtažku, něco z mozku, co z tebe vyplyne, až když jako umřeš, nebo něco takového. Jo, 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 jo. Vidíte, tak jako tady je dost lidí, co ví, o čem mluvím. To jsem vůbec nečekal. To je něco jako astrální cestování, že prostě dostaneš duši z těla a můžeš se pohybovat v tom druhém světě. Na to jsou i techniky a jde to bez drog. No, taky říkal, prostě každý se dostane v té fázi někam jinam. A vidíš kolikrát i jak jsi žil předtím, co jsi byl předtím a tak a jak to celý funguje, no. Snad každému sázkaři v prvním roce typování nevyšlo 1-0-1, ne? To jsem nedával nikdy. Já jsem měl pár korun, víš, jako z kapesního, takže pro mě takový kurz vůbec neměl jako nějaký smysl. Já myslím, že takovýhle malý kurz je pak spíš jenom takový ty experti, že dají 100 tisíc na kurz 1.03 a myslí si, že jsou kdo ví co. 50 tisíc lidí dá na to inspiraci a svezou se taky. Pám se, jestli už se nehraje. Ne, ale asi každou chvíli to začne. Myslíš, že je dobrá taktika držet si na každý den cca nějaký plus a vybírat si hlavně typy, kterým fakt věříš, než házet každý den milion nesmyslných typů, jenže zrovna nic jiného není na výběr. Samozřejmě. To je jako... Není o čem. Je strašně důležitý vybírat si fakt kvalitně, nesázet jenom proto, že dneska nemám vsazeno, nic moc se tam nehraje, ale musím mít vsazeno pro ten adrenalin. To už je pak známka nějaký závislosti. Ale tak si tady musím dát ten chat zpátky. Tady jsem skončil někde, že jo. Tak, začíná druhá třetina. Doufám, že ten hokej teda bude mít trošku větší šťávu, bude zajímavější. Protože první třetina byla teda těžká nuda. Ale i to prostě k tomu patří, nemůže nás ten hokej vždycky bavit. My jsme tady o to, aby jsme vydělali. Ne se tím hokejem bavili, to už jenom příjemný bonus. A nám se to do toho Andru hodilo vlastně, že jo. Že to nebyla žádná sláva.
To udělají i prášky proti suchému kašli. Celé plato ti dá vysokou úroveň oddělení duše od těla a díváš se na sebe z třetí osoby. Ale nedoporučoval bych brát prášky na takové věci. No, existuje na to i nějaký dejchací cvičení, že nějak jako rychle dejcháš, prostě děláš a pak tě nějak jako zvedne někdo, jakoby, když si chce třeba křupnout záda, nějaká druhá osoba, a taky se to stane a prostě koukáš, jak najednou tvoje tělo odpadlo, víš, a dostaneš se prostě ven. Pak mluvil o tom vlastně, že nic z toho, co vidíme, tak prostě není jako hmotný, že jako je zjištěný, nebo že atom prostě není hmotná věc. A taky vůbec o tom, co jako vidíme, jak si vykreslujeme nějaký věci a tak, no spoustu zajímavých věcí. Teď pozor, nájezd Washingtonu. Gibson drží. Skvělý golman, fakt skvělý. Se tady zase sešli feťáci. Holotropní dýchání, přesně, přesně, to je ono, no. A pak ještě nějaký druhý, ale to prej už není tak jako zdravý. To bylo něco pod vodou. Něco pod vodou. Nebo ve vodě, teď nevím. Něco s vodou to bylo určitě. Věříš v satana? No já věřím spoustu věcí. CR-ko určitě je lepší mít prostě konzistentně výkony, ale není to jednoduchý. Víš, že si řekneš... Nebo já jsem to dělal jakoby na live sázka, že jsem si prostě řekl, hele, ráno si k tomu sednu, a jakmile vždycky překonám tu částku, co chci, že mám prostě, nevím, nám si třeba limit, chci dneska vydělat 2000. Jakmile to dosáhnu, tak to prostě vypnu a víš, a šel jsem prostě ven. Měl jsem takový období, jsem byl jako ještě mladší o dost, tak jsem něco takového dělal. Ale samozřejmě ne, vždycky se ti zadaří, takže nejde to jako, že se ti to tak bude dařit každý den, ale funguje to. Máš nějaký režim, nějak mě to taky jakoby sformulovalo, takže není to úplně špatný. Trošku mimo sázení, ale nějaký specialek na kocovinu je mi po sobotě hrozně blbě. To už docela dlouho. Vím, že jsi mi psal, že si kvůli tomu zapomněl prodloužit NHL balíček, že se ti hodilo, že je to prodloužený. Mimochodem vlastně ještě teďka máte možná jakoby šanci, možnost, kdo chce tak ještě prodloužit. Sekretářka to bude dělat ráno, tu aktualizaci a odpoledne teda vám přijdou první tipy. Ale zpátky ke kocovině. Ale já jako ani nic nějak moc nepoužívám. Jak tady píšete, koukám vývar, česnečku, chili brambůrky. Nic z toho jsem nikdy jako neměl. Já nikdy nemáš hlad, víš, nebo já to tak mám, že nikdy nemám hlad nebo to. Já jsem vždycky hodně pil. Hodně jsem pil vždycky nějaký vymačkaný fresh. Takže jsem si mačkal pomeranče, grepy a nevím co všechno. To mi pomáhalo, nebo i tady prostě jsem si bral C-čko, vitamín. Ale jakože fakt mega dávku, tam máš prostě doporučenou dávku jednu tabletu, nějakých 500 mg nebo kolik. A já jsem si bral třeba 4. To samý, když jsi třeba nemocnej, tak si jako prostě se překopneš C-čkem. Sice chvíli čůráš oranžově, ale prostě mega tě to...
mega to pomůže, jo. A na kocovinu jsem to palka taky použil a myslím, že to jako zabíralo, ale a už taky další doba, už si to úplně jako nevybavím. Nějaký vyložený lék nemám. Vím, že tady mám doma nějaký šumivý vyprosťováky, ale ještě jsem to nikdy nepoužil. Já jsem hlavně nikdy jako na kocoviny netrpěl, až možná jako poslední dobu, protože já jsem měl prostě éru, kdy jsem pil jako docela dost, nebo dost, prostě o víkende, když byla Sparta, byly srazy, jako vypil jsem nesmysl, všichni odpadli, mě prostě nešlo opít, já jsem udělal vždycky útratu přes 2000, fakt jsem vychlastal milion věcí tvrdýho, protože nepiju pivo, ale prostě nešlo mě opít, prostě samozřejmě tím, jak jsem veliký a tak, ale takových lidí mě jako vyzvalo vždycky, že na mě pošlou toho a toho, úplně nějaký prostě vejpitky. Každý odpad dřív, pak nějaký lidi z Moravy na mě kámoši posílali. Nikdo mě prostě neukázal opít, ale pak jsem prostě přestal, už jsem toho měl dost, takže teď moc jako nepiju, bo docela hodně výjimečně spíš. A teďka už jako bych se opil, jo, tím jak seš jako venku z tréninku, tak asi jo, a už i ta kocovina pak je nějaká větší a je to horší, jo. Dáme si druhý tip. Over jeden goals. Prdele. Over jeden goals. 1,5. 7 z 10. Tak, já se tady ještě přivsadím za chvilku. Budu muset vyřešit to, no. No, až to u mě ty čísla, víš, jak vám píšu, tak tady přeskakují ty scény a ten obraz, to není úplně super. Tyhle zámečky, doufám, že nepad gol, to zase být skoro nikdo nestih. Dobrý, odemčeno. Si to vsadím ještě raz. Změna kurzu, tak. Bude přesilovka pro Washington, takže rychle bude padat kurz, nechat to tam, tu se tam museli dát, tu už musíte stihnout. Ale Washington přesilovka, silná přesilovka, to by mohlo teďka hned padnout. Já nejvíc lituju, že jsem s tebou nešel do V-Bet for You v době, kdy pak Bitcoin raketově stoupl. Jak to s nima je teď vlastně? Hele, mají nějaký nový projekt, já už to moc nesleduju, dělají něco jiného, ale tenkrát to bylo mega, jako já jsem měl v týmu nějakých 200 lidí a v týmu 200 lidí jsme je sekli o 18 celá něco milionů. Naprosto neskutečný, viděl si to prostě mezi 200 lidí, kolik průměrně si mohl si vydělat jeden člověk. Prostě super. Zkus ty brambůrky, mě minule pomohly, jsem docela koukal. Já ani nevím, neznám nějaký chili brambůrky vyloženě. Co děláš na Novém Zélandu? Mě jaký zajímalo. Podle mě Polák nemá na NHL a myslím si, že se do NHL vrátí Jaškin, Zacha a Simon také Bída.
No Simon na to, že furt hrál první lineu s Crosbym, tak na to měl být mnohem líp. Jo. To je jako bez debat. Jinak co říkáš na to, že v dnešní době youtubeři, jako jsou freshmeni, mladí puberťáci, natočí video, jak 9 hodin počítá do 25 tisíc, kam ten svět spěje. Jo a má to zhlédnutí za den 55 tisíc. Jako, já mám na to říct, jo. 55 tisíc za takovouhle stračku. Já tady natočím video, který je prospěšný lidem a má to a maximálně kolik, 10 tisíc nějaký, no přes 10 tisíc nějaký views. Spravedlnost. Tak jeden Washington přesilovka, to musí padnout prostě. Pojďte to zlomit. Kouzelný mikrofon zase funguje. Je tam. Tady ani Gibson nestačí na přesilovku Washingtonu. Ovečkin a to je jeho 15. gól. Představ si, že máš celý měsíc mega smůlu. Co chceš dát, vždy vyjde. Co nedá? Počkej, co chceš dát? Vždy vyjde. Co dáš, nevyjde. Co by si udělal nebo začal dělat, aby se to zlomilo? Pusť si tady náš poslední díl SL týden, kde jsem se na to poměrně dost zaměřil a řekl jsem tomu pár slov, takže si pusť poslední video. Tak to je jasný, od roku 99 házíš kostku a já jsem ročník 99, takže jedu kostku. Co teď NHM 4 na jednoho? Holby drží. Poslouchám, mě musí se zlepšit. Teď zatím to drží. Na střeli je to 15-13. Mimochodem, teď už tady máme jasný, že ani druhý live tip nebude KO. Už můžeme, teď jsme na Vojdu. A když padne ještě druhá branka, tak máme další win. Jo. Jsme tu s Partou na dovolené, zrovna teď jsme na cestě do Hobytína, tak jsem na to zvědavý, jaký to bude. Tak užívejte, to je super, dovča. Zved se kurz na třetí gól, Anaheim 2.20, Washington zůstává na 1.65. Jacob Vrána. No, pomalu přemýšlím ještě nad jedním třetím live tipem, ale ještě to nechám trošku v makovici dozrát. Ale buďte trošku už pomalu ready.
Když můžu, jdu, ale upřímně nejdu jen kvůli tipům, spíš i zpětně záznamy, abych se díval, proč si co sázel a snažím se si z toho něco pobrat. Nejlepší přístup, Viktore. To není zakázaný uvolnění, tohle. Teď už jo. Půlka zápasů za náma, 30 minut. Jak jsme se minule bavili o empty net, tak kdy to sázíš? V 55. minutě kurz dost klesá. No, okolo tý 54-55, no. Někdy 53, ale to je, když třeba potřebuju, mám třeba i víc zápasů, bo nemám třeba úplně tolik času, tak to tam někdy risknu o 2 minutky na dřív. Ale průměr ta 55. a 54. Od minule, co jsem vám ukazoval tabulku, tak jsem to zase posunul. Zase tam byly nějaký výhry empty net, takže ten yield už je tam obrovský a šlape to skvěle. To zní, jak kdyby ten týpek byl v nějaký sektě, no. Přitom, jako, kdybyste ho znali, tak vůbec, jako, to je člověk, který ho do ničeho nepřekecáš, do ničeho nedostaneš a tak. A přišel si k tomu sám, ale jako x let nějaký jako práce. On furt nejdřív se zajímal o něco, pak se zajímal o... Co on to říkal? Okultismus, vlastně co už vlastně s tím měl něco společného Hitler a tak. Pak přišel nějak na ty ilumináty, pak jel nějaký ty jakoby nějaký dokumenty o tom, kde vlastně i nějaký hvězdy o tom hodně mluvili, co se jim dělo, nějaký jakoby z Ameriky, nějaký star a tak. A takhle prostě postupně x let, protože já k němu chodím několik let, že jo, na kérky. A jakoby vidím zpětně teďka na tom ten vývoj, že to není jako, že si přečteš někde nějaký článek a jsi v nějaký sektě, něco si zkusíš, ale je zatím jakoby dost, než se takhle někam dostal, no. Soustředíš se na určitý bod a představuješ si, že se houpeš na houpačce a po chvíli ucítíš takový tlak uprostřed čela a když ještě chvíli vydržíš, tak při dobrém soustředění a tréninku to vyjde. To něco říká, uprostřed čela je tam nějaký třetí oko nebo něco takového. Lukas, já si myslím, že něco to bude mít souvislost s radiací, neviditelné atomy, gamma, zařazení radon atomy a tak. Proč nepiješ pivo? Nechutná mi. Ani mi nevoní. Já jsem prostě ten typ, co je ve všem prostě jiný. Jo? Bohužel tím asi všechny seru, nebo někoho zase možná přitahuje, že ten člověk je prostě jiný než všichni ostatní. Ale já jsem ve všem takový speciální, no? Takže prostě pivo, no. Jo, já jsem tam nenapsal gól ve třetině, ale asi jsem to dodal, jakoby tady jsem to říkal, že jo, nahlas. Takže já jsem to, snažil jsem se to napsat co nejkrát, ať to tam co nejdřív máte a doplněný ještě audiem. Over jeden gólu samozřejmě ve třetině, jo, to celkově to už ani nešlo dát. Over 0,5 a 1 jsou dvě odlišné sázky, přesně tak, jo. Dosadil 0,5, tak špatně a za mnohem menší kurz, nebo jako máš už teď win, my ne, ale měl jsi tam menší kurz. Nevíte, jestli dneska nebylo náhodou nějaký tiki-taka, jakože nemyslím speciál, vím, že vždycky, když je repre pauza, tak dávají jenom nějaký speciály, nějaký záznamy, ale tím, že se postoupil na euro, jestli náhodou nenatočili díl, jestli nikdo nevíte, kdo to sleduje. Teď Gibson zase drží skvěle Anaheim.
No, je to hodně o těch golmanech. Někdo jak tady psal, že chce, že jel over 7 nebo pak over 5 na Washington, bude to těžký jako. Ovečkin the Legend. Asi přejdu k typáči, když tam byl jeden a půl kurz na úvěr jedna. Zdarec, plánuješ ještě nějaká videa jak na to, nebo vše, co jsi chtěl říct a předat, už si předal? Jak jsem říkal před chvílí ohledně té knížky, tak jsou věci, co jsem tam záměrně ještě neřekl. Jo, něco jakoby nějaký esa v rukávu, co pořád mám. Nový díl určitě nebude, ten seriál byl jakoby natočený, bylo to vydávaný, že jo, nevím jestli každou neděli, prostě díl po dílu, takže jako je blbost teďka točit třeba díl číslo 15. Spíš jsem přemýšlel o přetočení, víš, že udělat nějaký updaty některých těch videí, protože něco už, co v těch videích je řečeno, tak teď neplatí nebo funguje jinak, nebo tak, furt se to prostě vyvíjí. A když teďka zatím posílám, furt posílám denně, třeba 5-10 lidí mi napíše, jsem tady novej, co mám dělat a tak, tak je furt posílám na ten seriál a některé věci už jsou prostě zbytečné, takže spíš jsem přemýšlel o nějakém updateu, ale asi až jakoby příští rok, až to bude ještě o něco víc. Plus jakoby furt jsou nějaký témata, který mám napsaný a mám v hlavě. Spíš jsem pak začal dělat ten druhý seriál, ten Let's Talk, kde jsem začal dělat i trošku jinou tématiku videí. Kdo neviděl, se určitě podívejte. A jinak vždycky jako videa nabídka, nebo prostě podle poptávky, víš, že prostě, co byste chtěli, tak určitě se o tom pak dá něco zajímavého natočit. Ale ten úplný základ a to hlavní, co jsem chtěl, tak to obsahoval ten seriál jak na to, no. Plus vždycky takový ty updaty a všechno právě se dozvíjete tady na streamech, ale zase ne každý sem chodí nebo kouká na záznam. Dneska jsem zkusil kurzík na bod Kessla. No, Kessel, hele, na to, jak se Arizoně daří, což málo kdo čekal, tak on to tam neúplně táhne, jo, ale o to víc je vidět, že to prostě jede týmově, než kdyby to bylo, že to tam má být celý na Kesslovi, tak ta Arizona by byla zase podle mě dole, no. Budeš sledovat i druhý zápas. Asi kousek určitě, nebo minimálně třetinu, uvidíme si i druhou. Jako, jak jsem říkal, já jsem 3 noci teď skoro nespal, ale zatím nejsem jako nějak unavený. Možná funguje ten Red Bull, ale spíš bych si chtěl teďka trošku oddechnout, nevím. Dám si asi 1/3 a pak chtěl bych si pustit tu lineu, víš, mám neskouklý už 2 díly, nebo dneska teprve vychází, tak 1 díl asi, ale prostě chci dohnat, že si taky udělám nějakou zábavu, nebo k tomu říct, prostě se chci podívat na to, no. Zdar, jdu spát, díky moc za tipy, Luky není zač, dobrou noc. Sazíte někdo u Maxi typu střelce NBA? Já ne. Hele, vlog, můj druhý videomaker už má 3 týdny věci na vlog, ale má nějaký osobní problémy, rozešel se s přítelkyní po x letech, stěhuje se, neměl tam internet a všechno a
Takže na to teďka mega čekám, proto mám vlastně najatýho už dávno druhýho videomakera, který pro vás dělá takový ty lehčí věci, ten SL týden a tak. A ty prvotní videa dělal takový ten Wimbledon a Kanáry a takový ty těžší věci, tak dělá se druhý videomaker a ten má na starost vlog z Německa, ale prostě už na to dlouho čekám a bohužel no, nevím, kdy se dočkám. Chci se někdy podívat do USA, určitě. Udělám tam někdy jako túru, víš, že třeba aspoň, já nevím, minimálně 14 dnů, nebo třeba měsíc, že bych se tam chtěl toho projet hodně. Jo, že budu prostě třeba co dva dny, tak prostě jiný město, aspoň třeba, nevím, 8 NHL zápasů, víš, že se prostě projdu stadiony a tak a prostě udělám z toho něco takový mám prostě v hlavě, no. Nějakou měsíční výlet. Jak se těšíš na nový tým v NHL na Seattle? Nějak to asi neřeším. Tak bude to asi nějaký oživení chvilku, jako Vegas, no. Po chvíli už prostě to neřešíš. Aj, těsně vedle. Jo, lajna byla super. Prej ta lajna skončila už minule. Jo, já právě nevím. Já jsem viděl naposled, jak starý Hrouzek dostal ten infarkt. Takže pak musí být vlastně nějaký díl, jak to skončilo. Myslím, že pak je nějaký díl baráž. Takže možná to byl poslední, ten, co jsem neviděl. Už dneska žádný nevíde, je to možný. Koukejte na Nova Sport, je to trošku rychlejší než typáč. Než ty mě, já to moc dobře vím, abych se moc rád díval na Nova Sport. Půjdu na třetí třetinu už, pak na televizi, no, na Nova Sport. Půjdu přemýšlím o tom třetím live typu, no, nevím, nejsem o tom ještě 100% furt přesvědčený, že vám to mám poslat do éteru, no. Tak díky Seattle bude aspoň více zápasů. To je fakt. Mohl by být na ně zase 120 kurz, jako byl na Vegas tenkrát na nováčky. To byla parádní trefa, no, na Stanley Cup. A myslím, že teďka už to tak nepocenějí, páni bookmakeri. Jak to, že se vám vrací vklad, když je to over jeden gól, případně jak zjistím, u jakých sázek se vrací a kdy ne? Martine, když je to půlená sázka, tak si vyhrál, že když máš 0,5, tak tím, že už jeden gól pád, tak jeden gól, jednička je víc jak 0,5 logicky, jo? Když máš sazeno over 1,5, padnou 2, tak zase 2 je víc jak 1,5. A když máš sazeno over 1 nebo over 2,
tak to je na stejno. Pat jeden gól a máš sezonu over jedna. To znamená, je tam rovná se. Není ani jedna strana víc, proto se vrací vklad. Jo? Kámo, sleduju tě z Ameriky. Ty, a dneska tady máme samý světoběžníky. Davide, tak zdravíme. Jsi přímo na zápase. Ale Las Vegas, tam byli sponzoři. Já myslím, že to není o sponzorech. Víš, jako to není fotbal, aby to bylo v finanční situaci, tady mají všichni stejný limit na platový strop. Proto je NHL jakoby v tom je skvělá, vyrovnaná a střídají se tam ty týmy nahoře a dole. Tam se spíš nevěřilo, že ten tým prostě udělá hned nějakou chemii, víš, dáš k sobě prostě přes 20 nových prostě nových hráčů, co spolu nikdy nehráli a najednou z toho má být fungující mužstvo. Což tam prostě, už je pak hlavně práce těch manažerů a toho realizačního týmu, aby prostě z toho fakt udělali ten tým a díky tomu to pak takhle skvěle fungovalo. Poslední minutka. Vypadá to, že druhý typ bude asi jenom Vojt, že asi už toho gola tam nedotlačej. Já jako přiznám, že jsem se tohodle přesně trošku obával, proto jsem vám dal jenom over 1, zase za nižší kurz, za 1 pade, než abych šel do overu 1,5, což zatím to vypadá, že se to jeví, že jsme udělali dobře, že jsme nebyli zbytečně nenažraný a neprohrajem, tudíž zatím zůstaneme furt v tom plusu. A dneska jako málo, dvě sázky. Gol! Tak ne, další typ win. A ještě bitka, 33 vteřin do konce třetiny. Pojďte, hype, okamžitě chci ten chat. Bum, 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 gol, to je ono. No platit by měl, já jsem neslyšel píštělku. A dokud nebyla pískla píštělka, takže gol by měl platit, ačkoliv je tam krásná bitka. Díky tý jsem tomu, jsem si pak ještě řekl, že by to mohlo v nějaký 36. nebo 7. tam poprvé byly nějaký požduchování, jsem říkal, tak by to mohlo teďka ještě chytnout nějaký náboj. A protože to bylo takový ospalý, víš, unuděný. A teď to tomu pomohlo. Vylzen, jak na to hladově kouká z té jiné střídačky bitkař. Sedím, že tam nevlít. Gudbrason, tak to je velký bitkař, no. Jsme tam. Luky, díky, jsem hloupej. Ne, super, díky, jsem hloupej. V pohodě úplně, Martine. Hele, jo, match at betting, prostě nevinuju se tomu, no. Myslím, že si k tomu nepotřebuješ nikoho platit. Společně jedeme bomby, přesně tak. Jako netrefili jsme žádný zázraky, bude tady mnohem lepší, že jo. Live streamy, kurzy a tak, ale důležitý je, stačí když kape. Máme tam dvě trefy bez KO. A pondělí nás tak nezlomilo a protáhneme sérii na 14. live stream v řadě v zisku. Takže já všem moc děkuju, kdo jste tady byli. Doufám,
že příště nebude účast nijak menší, jenom kvůli tomu, že už nebude písmenko kód, že sem nechodíte jenom kvůli tomu. I když svým způsobem to zvedlo trošku sledovanost, nebo vidíme trošku větší čísla, což samozřejmě byl cíl, něco za něco, my vám dáme mega slevu, ale chci, abyste sem na ty streamy se naučili chodit, protože tady vám toho, nebo cítím, že tady vám to můžu nejvíc předat. Jo? Takže i když to jsou pro mě třeba jenom čísla, tak mě na tom prostě záleželo, aby vás sem chodilo víc a víc, a proto jsem mě napadlo udělat takovouhle akci. A tak věřím, že to ve čtvrtek využijete. Asi už nebudem dokoukávat těch 30 vteřin, než tady vůbec se rozhodnou o trestech a tak, tak to bude ještě trvat. Gol prostě platí, s tím už se nic nezmění, takže máme win. A kdybych věděl jak, mám to tady nastavený, ale nevím, jak to mám prostě pustit. Teď mě chvilku neuvidíte. Ale prostě nevím, kde tady dám. Kde tady nastavím ten kredit, to poděkování vám všem, nebo všem, a tam měl by tady vyskočit poděkování moderátorům, novým donatorům a subscriptionům, ale nevím, jak vám to pustím, takže se omlouvám, kdyby někdo věděl jak, tak mi můžete do příště poradit, tak to prostě uděláme, takže vám poděkuju osobně, nebo je to prostě vizuálně. A uvidíme se teda. Neplatí, píšete, jo? Nekecej fakt. Já se to nebudu ani řešit, ten gol. Nevím, já jsem slyšel písknutí teda po gólu. To je teda divný, ale to asi jen proto, jak se to tam potom zvrhlo. Ale hra běžela, ruku nikdo nezved, písknutí bylo až po. Nebo jakoby špat gól, no nevím teda. Za mě to má být prostě regulérní gól, jako nevím, co tam na tom řešejí. Na kostce si furt nechávají 3-0. Tam tomu furt věří, samozřejmě ve Washingtonu. Jako ne, že by nám šlo o nějak moc, jo, ale byla by to škoda. Když fakt jako upřímně myslím, že ten gól prostě platit má. Nevidím tam žádný porušení pravidel nebo něco. Tak teď všichni píšou, platí, neplatí. Nevím, tady to vypadá, to furt řešej. Ale vypadá to, že Getzlaff je víc nasraný než Ovečkin, takže gol by platit měl, aspoň podle Grimas. Nás natahuje.
Dej si Luky pondělky pro sebe a dělej jen live, je to úspěšnější. Dobrý nápad, no, přemýšlel jsem taky nad tím už. Vůbec bych si vyhlásil prostě, jak nemám volno, mám volno maximálně 25. jediný den v roce, jinak prostě makám prostě fůr, nebo když jsem byl vlastně na teď, tenhle týden na dovče, ale minule jsem na dovolených taky furt pracoval, vlastně i teď na té druhý na Kanárech jsem taky vlastně makal. A předtím jsem měl prostě x let, že jeden den volno, tak jako mohl bych nastavit, že prostě pondělky off. 6 dnů budu makat a pondělky se nám prostě volno. Přece jenom po tom víkendu, to je pro mě nejvíc náročný, tak pondělí by byl jako i můj malý víkend. Třetí tip nebudu dávat. Ani už to nejde. Jako byl to třetí gol Washingtonu. S tím, že prostě nenašel jsem na to tu odvahu to tam dát. S tím, že jsem chtěl pořád čekat, že právě kdyby třetina byla takhle 2-0, tak tam může být empty net. Víš, že nespěchal jsem na ten tip. Teď ten gol tam, nevím, jestli teda pad, nepad. To je jedno, vsazený to nemáme, ale tak co? Teď řekl, že někomu dává 5 minut. A řekne už, jestli to platí nebo ne. Ty ve témhle důležitější, než aby tam rozdával tresty. No. Ten to taky neřekl. Teď tipář přepsal už na 3-0. A jde se hrát od kruhu, takže asi platí. Jsme tam. A bude se hrát 4-4, no. Všichni vyloučení, zbytek dohrajou týmy z AHL. Jo, platí, je to tam. Tak to dopadlo správně, tak jak mělo. Takže ještě jednou gratuluju všem. Doufám, že jste něco fajn vyhráli. Zabavili se, kdo je na noční, nebo kdo měl dlouhý večer. A děkuju vám za stream, bylo to fajn a brzo pokračujem. Mějte se krásně a ať se vám daří. Čau, čau.